Dobrý den, dámy a pánové, já myslím, že můžeme začít, takže dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečním setkání. Jako obvykle vás všichni požádám, abyste si vypnuli nebo slyšeli s námi mobilní telefony. A teď už mi dovolte, abych tady přivítal našeho dnešního milého přednášejícího Jana Tomana, zde tady vedle z katedry filozofie a dějin přírodních věd, kterého jsme na pátečnících měli už několikrát a dneska jsme se domluvili na téma extremofilní organismu, takže já děkuji Honzovi, že přišel mezi nás a předávám mu slovo. No. Tak já děkuju za představení. A tak asi, jak jsem předtím naznačoval, bych měl teda začít sérii omluv, že tam mám ve znaku tu želvušku, která jako ve skutečnosti není extremofilní organismus, jo. A naštěstí jsem to pojmenoval život v extrémním prostředí, takže jako do toho se ještě ta jako želvuška vejde. A proč tam je, k tomu se jako dostaneme za chvíli. No a taky bych se asi měl jako na začátek omluvit, že tohle je takový jako téma, o kterým se nelehce přednáší, protože na rozdíl od těch ostatních věcí, o kterých jsem tady mluvil, třeba vzniku života nebo vzniku a evoluce pohlavní rozmnožování a nějakých podledovcových jezerech a takových věcech. Tady jako v tom není nějaký moc jako silný příběh, který ho by se šlo držet, aby to prostě zaujalo toho posluchače. Na druhou stranu, jako já jsem se tam trošičku jako pokusil vetknout, ale aspoň trošku tu historii na začátek, ale jako prostě silně to tam nebude. Ale zase na druhou stranu to má výhodu, že to je taková jako Guinnessova kniha rekordů, že tam jsou opravdu jako různý šílený organismy, o kterých většina lidí ani nikdy neslyšela a vůbec ani nedokázala představit, že dokážou přežít za nějakých takových prostě extrémních podmínek. Takže doufám, že vás aspoň tohle to jako zaujme. A já možná teda skočím hned na ten další slide. Jo, tak ještě ne. Tak doufám, že vás to zaujme a nakonec, abyste se měli na co těšit, se dostaneme už k takovým úplně jako extrémním podivnostem, různým hypotézám okolo toho, jestli by třeba na Zemi mohlo existovat život na nějakém úplně jako jiném základě, který by obýval třeba nějaká úplně jiná z pohledu toho našeho života super extrémní prostředí. Jo? Takže se můžete těšit i na takovouhle pasáž, ale začneme teda tím jako standardním životem, jak ho známe my, kde může přežít a co to vůbec je. Takže, ale úplně na začátek trochu teda té historie a to, jak vůbec se jako lidi dostali ke zkoumání nějakých těch extrémních prostředí a extrémních organismů. Tak jako extrémní prostředí v podstatě nějak jako zajímali lidi vždycky, když jako zjistili, že někde jako na ledových krách můžou přežít ty lední medvědi, tak prostě to bylo něco, co jako ty lidi zajímalo a prostě chtěli to zkoumat. To je takový jako triviální. Ale nějak opravdu odborně se do toho začali pouštět až zhruba tak jako s tím příchodem 19. století, s průzkumem těch opravdu jako extrémních polárních prostředí, jako tady třeba nějaké prostředí Antarktidy, kde opravdu jako nikdo by nečekal, že tam můžou nějaký organismy přežít a přesto se třeba jako ukazovalo, že někde nějaké lišejníky nebo tak můžou být. Taková ta atmosféra toho 19. věku jako v tom ohledu k nějakým jako netradičním organismům bych řekl, že je hezky vystihnutá tady v tom románu 20 000 mil pod mořem od toho Žila Verna, protože tam se přímo komentuje jako diskuze těch vědců, jestli jako někde na dně těch oceánských příkopů vůbec můžou přežít nějaké organismy, jestli tam prostě ten nedostatek světla a živin a nějaký extrémní tlak tomu životu úplně jako nezabraňuje v tom, aby se tam mohlo vyskytovat. A zase jiní ti vědci jako v tom románu říkají, že naopak tam budou jako ty největší stvůry, jako tady, že jo, prostě nějaká ta obří olihen, která jako napadla pak ten Nautilus, že tam budou jako opravdu nějaká ta pravěká monstra a je tam takový jako vykreslený ten spor mezi těmi různými jako školami, které se vlastně na ty extrémní prostředí nějak dívaly a zamýšleli se nad nima. No ale samotný ten termín extremofilní organismus, nebo tady v tom případě extremophile, jsem nechal vyhledat v tom Endgame Vieweru od Google, se vyskytuje vlastně v odborné literatuře až někdy od 60. let. Jo? Takže ten jako opravdu moderní vědecký zájem o ta extremofilní prostředí, tak jak je chápeme dneska,
třeba i nějaké jako horké prameny a jako solanka vysrážená mezi krystaly ledu, třeba taková ta prostředí, o kterých si představujeme, že by se mohla vyskytovat třeba na Marsu nebo já nevím, v atmosféře Venuše, v nějakých těch podledových oceánech, těch velkých měsíců a tak, tak tohle to všechno, ten moderní směr začíná až někdy tak zhruba v těch 60. letech. Ono se taky jako není moc čemu divit. Protože i když, jako, jak jsem říkal, že vždycky tak trochu to jako lidi zajímalo, tak ještě třeba až do nějakých 20. let si jako lidi normálně představovali, že jako ten život je v podstatě mezofilní, že obývá jako přednostně nebo úplně jako dominantně to standardní prostředí, že i první organismy vznikly někde jako opravdu v těch mělkých prohřátých jezírkách, jako někde na povrchu země, takže žádný jako mořský kuřáky a takovýhle hypotézy, co máme dneska. Ty lidi si představovali, že ty první organismy třeba byly jako oxigenní fototrofové, jo? Že to prostředí na té Zemi od začátku její existence vypadalo v podstatě jako dneska, že oni od začátku ty organismy vznikly tak, že dokázali zužitkovat to sluneční záření, vytvářeli ten kyslík, že je takový prostě jako ráj na Zemi, jo? Žádné úplně šílené extrémy. To vlastně padlo až s příchodem Alexandra Oparina a takové prostě té generace těchto vědců, kteří začali ten vznik života promýšlet trochu jako v nějakých hlubších biochemických souvislostech a prostě nějakých jako sofistikovanějších hypotézách. No ale i tak, jako, takže od 60. let někdy, zhruba do nějakých 80. let pořád převládal takový tedy jako názor, že extrémní prostředí, možná tam občas někdo někde žije, ale není to jako nic, co by nás mělo extrémně zajímat. Až do těch 80. let převládal takový ten názor, co ještě jako občas se s ním jako setkáme třeba dneska, nebo když koukneme jako do těch starých třeba popularizačních knížek, že všechny biotopy na Zemi mají základ ve fotosyntéze a prostě jako bez toho, aby tam jako dodávalo něco živiny a prvky různá, všechno možné z toho povrchu Země, kde jako jsou ty sluneční paprsky, tak bez toho prostě žádný ten ekosystém nemůže přežít. A my přitom jako dneska jíme už, že může, že třeba u těch podmořských kuřáků, jako to jsou úplně jako systémy, které si vystačí prostě jenom z těch živin, které tam vyvěrají někde z nitra země. Samozřejmě jako tu otázku je, že ten život mohl vzniknout někde úplně jinde a tam se dostal až druhotně, to samozřejmě je relevantní, ale co se týče dneška, že tam přežije sám a je soběstačný, tak to určitě platí. No, taky do těch 80. let převládalo to přesvědčení, že život je v podstatě mezofilní, že limity jsou někde 0 až 100 stupňů Celsia, prostě jako, že hluboce pod nulou a nad těch 100 stupňů, to je tak jako jenom na chvilku nebo vyloženě v nějakých extrémních případech, ale žádné velké skupiny tam prostě čekat nemůžeme. Taky byly zkoumány hlavně ty hlavní biochemické dráhy, třeba i takové ty, co se vyskytují v našem těle. Ono to je jako, že jo, logický, protože to prostě jako bylo to nejdůležitější prostě prozkoumat nejdřív. No ale ty podivnosti jako tak stály stranou a vlastně až jako v posledních desetiletích se k ním ty věci jako vydávají v nějakém větším detailu. No a převládal taky názor, že nějaká výrazně chemicky nebo radiačně nebo jinak zamořená prostředí jsou úplně neobyvatelná. To máme i takové ty názory jako třeba z těch 50. let, že jako když vypukne ta jaderná válka, že to vyhubí úplně všechen život na Zemi a prostě nic nepřežije a takhle. Ono jako samozřejmě by to jako bylo ničivý zásah, ale pravděpodobně by asi byl víc ničivý, než když vypadne nějaký jako obrovský několika kilometrový asteroid. Jo, prostě nejenom, že by přežili jako různý mnohobuněční organismy, ale jako bakterie, ty by jako se mohly smát i tomu, jako kdyby celý povrch prostě něco sežehlo. Takže jako vidíme, že ten pohled se obracel docela tak jako postupně. I ten zájem, tady jsem naskládal červenou tečku, to je rok 1977, kdy poprvé lidi objevili na dně moře ty černé kuřáky, tak i ten zájem jako o to slovo extremofile, ten výskyt v té odborné literatuře, tak jako stoupal jenom někdy pozvolna, tady jako to bylo trošku nakopnutý, vlastně až pak to začalo rychleji. No a až někdy jako od poloviny 90. let tady vidíme ten úplně jako strmý nárůst, že si všichni uvědomili, že ty extrémní prostředí jsou vlastně něco jako hrozně zajímavého a hrozně důležitého pro vznik života na Zemi, pro objevování třeba i nějakých čistě jako praktických záležitostí, které můžeme využít třeba v biochemii nebo v nějakém jako inženýrství, prostě bioinženýrství a takhle. No a v neposlední řadě taky pro výzkum vesmíru a hledání života na nějakých jiných tělesech a k tomu všemu se dostaneme.
Takové ty hlavní milníky jsou teda ten objev černých kuřáků v roce 77, potom ta jezírka s nejrůznějšími charakteristikami chemickými, ale hlavně jako převážně velmi horká v Yellowstoneu, výzkum zhruba od 80. let. No a potom v roce 92 Thomas Gold přišel se svojí hypotézou Deep Hot Biosphere, kde tak trošku jako provokuje a staví na hlavu ty dosavadní názory, že jako hlavně mezofilní, tak on říká, že jako to je jenom taková třešnička na dortu, že vlastně většina těch jako organismů na Zemi jsou ty extrémní, že většina z nich žije někde hluboko pod zemí, proto to Deep Hot Biosphere, že oni třeba jako dávají neustále vzniknout nějakým jako zásobám, loží se kropy a nějakých jiných uhlovodíků, a že prostě jako na spoustu nějakých fenoménů se my díváme úplně špatně a že jako by to mohlo vysvětlovat ta neuvěřitelná činnost těch mikroorganismů pod zemí. Samozřejmě jako dodnes je ta hypotéza kontroverzní, ale vidíte, jako už jak se převrací prostě ten pohled. No a dnes teda převládá ten názor, že se život na Zemi vyskytuje prakticky všude, přežije skoro všechno a řeší se naopak problémy s tím, že jako my třeba když vyšleme tu sondu k Marsu nebo někdy třeba v budoucnu k Evropě nebo tak, bychom mohli zanést ty pozemské odolné organismy tam a oni by tam třeba mohli přežít a osídlit ta tělesa. Takže jako ta kontaminace se považuje za větší problém, než to, jako, že by to vůbec mohli ty organismy přežít. No a ty extrémní habitaty a extrémní organismy jsou intenzivně zkoumány. No a to byl takový jako úvod a teďka o čem bude ta přednáška, jako ta hlavní část. Takže nejdřív si řekneme, co to vůbec jsou extrémofilní organismy a jak si nějak jako klasifikujeme a jestli jsou každý nějak specializovaný na jeden extrém, nebo jestli třeba spíš najdeme nějaký takový přeborník extrémní přizpůsobení na všechno. Potom si uvedeme ty jednotlivé faktory prostředí, ve kterých můžou být extrémní, a zoo těch rekordmanů, což snad jako udrží tu vaši pozornost. No a nakonec se dostaneme k takové té myšlence stínové biosféry, jestli na Zemi může být ještě třeba nějaký jako paralelní život úplně na jiném základě, který by obýval nějaká prostředí třeba zcela nehostinná pro ten náš typ života. Ale nejdřív teda, co to jsou ty extrémofilní organismy. Tak asi jako už prostě i laicky, když se nad tím zamyslíme, to opravdu jsou takové jako jednoduché věci, tak ty extrémy můžou být nějakého fyzikálního charakteru, jako teplota, vysoká hodnota záření, vysoký tlak, nebo naopak třeba extrémní nízký tlak. Chemické, takže třeba nějaké velmi vysoké nebo nízké pH, salinita, různé toxické chemikálie, které se s tou vysokou nebo nízkou salinitou a s těmi extrémy pH často vážou. Nějaká prostředí, kde je nedostatek vody, ať už protože jako opravdu jsou jako fyzicky suchá a rýdní, nebo že se k té vodě ty organismy nemůžou dostat třeba, protože jsou příliš zasolená nebo tak. No a taky třeba jako vysoká nebo extrémně nízká koncentrace kyslíku pro nějaké skupiny. Pak samozřejmě jako můžeme s otazníkem se ptát, jestli existují nějaké jako další typy extrémů. Lidi se nad tím moc často nezamýšlejí, ale jak uvidíme, to vymezení jako těch extrémofilů a těch toho mezofilního prostředí je dost antropocentrický. Takže klidně je možný, že to prostředí, ve kterém žijeme my, kde se setkáváme s těmi všemi rostlinami, různými eukaryoty, patogeny, se spoustou různých dalších živočichů, že vlastně je jako extrémní svým vlastním způsobem, tím, že tu prostě jako máme takový ten počet těch protivníků, se kterými neustále soupeříme v rámci té evoluce a musíme se jim nějak přizpůsobovat. Takže možná, že z pohledu nějakých jako bakterií obývajících Yellowstoneská jezírka je to jejich prostředí jako docela v pohodě a extrémně jim přijde naopak to, kde jako je takový počet těch evolučních protivníků, jo? Takže i k tomu se dostaneme. No a další jako takovou velkou otázkou je, co teda vlastně je ten samotný extrém, ať už v jakémkoliv z těch faktorů. Tak to můžeme k tomu přistoupit hned několika způsoby. Já jsem tady to vytáhnul z odborné literatury, ale žádný z těch způsobů není úplně jako šťastný. Můžeme jako postupovat evolučně a pomocí takzvané evoluční definice si jako extrémní zadefinovat ty organismy, které jsou nějak odlišné od společného předka, takže ty, které jsou nejvíc odlišné od toho společného předka.
No jenomže to je takový, to je jako relativní vymezení, že jo, takže v rámci nějaké skupiny, která třeba od začátku byla termofilní a obývala ta jako extrémně horká jezírka, tak jako tam jako ty extrémofilní vymezíme jenom ty opravdu, co jsou jakože nejvíc z nej, ale jako jiné organismy, které sami o sobě přežívají třeba okolo 100 stupňů Celsia, aby tam v rámci té skupiny byly jako zcela mezofilní. Takže jako takhle bychom se vzájemně moc nedomluvili a je to vhodné tak maximálně pro studium nějaké jedné skupiny. No potom ta další definice, ta je taková ta jako asi nejpřijímanější, říká, že extrémofilní organismy jsou ty, které obývají prostředí, které je někde daleko od střední hodnoty rozsahu daných podmínek na Zemi. Takže by to byly vlastně všechny organismy, které vyhledávají prostředí buď chladnější nebo teplejší než 4 až 40 stupňů Celsia, kyselější nebo zásaditější než je pH 5 až 8,5, které vyhledávají prostředí, které mají vyšší nebo nižší salinitu než klasicky má sladká voda a moře, organismy, které prostě vyhledávají výrazně jiné tlaky, než které panují někde při hladině moře třeba. Tady jako platí to, co jsem zmiňoval předtím, že to je jako dost antropocentrický pohled, ale jako zase nám umožňuje se o těch všech organismech jako bavit nějak jako souhrně o těch extrémních nebo extrémofilních. Takže možná, že jako bude nejlepší s vědomím toho, že jako je antropocentrický, se jako toho pohledu přidržet, ale nepodléhat mu jako úplně. Vždycky jako si tam někde jako udržet tu představu, že jako pro jinou skupinu organismů to může být úplně jinak. Potom ještě existuje jedna definice možná, a to taková, že extrémní prostředí jsou ty, které ničí základní stavební složky buněk, takže třeba proteiny, nukleové kyseliny, lipidy, ale ta už je taková, fakt jako tahle definice je fakt už těžko použitelná, protože jako, že ty základní složky buněk prostě ničí to mezofilní prostředí. Třeba jenom to, že my dýcháme kyslík, jako velmi silně ničí ty složky těch našich buněk a ty musí být přizpůsobené k tomu, aby opravili prostě všechny ty svoje komponenty. Takže jako pomocí tady toho, tady té definice se moc daleko nedostaneme, nebo respektive všechny organismy nám vyjdou jako nějak extrémní. No a když teda jako jsme si zadefinovali ty základní termíny, tak je, co vůbec teda ty extrémofilní organismy konkrétně jsou. Nalezneme je jak mezi prokaryoty, takže i u bakterií, i u archeí, které jsou teda jako jim podobné, mají podobně jednoduchou buňku, taky nemají buněčné jádro a tak, ale jsou to jako velmi odlišnou hlubokou linií pozemského života. A jsou příbuznější třeba nám, prvokům a dalším eukaryotickým organismům než právě těm bakteriím, ale protože jsou tak jednoduché, tak se to shrnuje pod ten společný název prokaryota. Tak u nich najdeme těch extrémofilních organismů fakt spoustu a opravdu ty nejextrémnější. Ale to neznamená, že by jako u těch eukaryotických organismů, jako jsme my, zvířata, rostliny, nějaké chaluhy, prvoci a všechny tyhle bytosti s tou složitější buňkou, s jádrem, s velkým genomem a tak dále, tak to neznamená, že by u téhle evoluční linie jako taky nebyly extrémní nebo extrémofilní organismy. Najdeme je tam, spoustu z nich si uvedeme, některé z nich jsou úplně jako fascinující, třeba jako ty želvušky, a neznamená to, že by jako ta eukaryota byla prostě v tomhle tom ohledu nějak zkrácená. I když obecně platí, že ty největší extrémy dokáží za aktivity vydržet spíš ty prokaryotické organismy. Ale možná bychom se neměli divit. Ono se totiž ukazuje, že jako oni možná ve své evoluci se právě jako přizpůsobili na přežití, nebo spousta jejich skupin právě přizpůsobila na přežití těch extrémních podmínek a život v nich. No a extrémofilní organismy nalezneme i mezi mnohobuněčnými organismy, ať už třeba u těch želvušek nebo tady výřníci a další skupiny. Potom můžeme dělit ty extrémofilní organismy podle toho, jestli ty podmínky nestandardního charakteru pro nás preferují jako celý život, takže že jsou obligátní extrémofilové, jako třeba tady Pyrolobus, nebo jestli mají nějakou širokou toleranci, to znamená, že přežijou jako za teploty přes 90 stupňů, ale zároveň i za normálních podmínek, jaké panují třeba tady dneska. To jsou potom fakultativní extrémofilové, třeba bakterie Bacillus.
No a nebo do třetice můžeme vyčlenit takové organismy, které jako za těch extrémních podmínek přežijí, a to třeba i jako za úplně neuvěřitelných podmínek, ale neaktivují. Jsou to prostě jenom taková odolná stádia v jejich životním cyklu, jako třeba anhydrobiotická stádia výhřníků a další. No a oni přečkají ty podmínky v těchto neaktivních stádiích, pak se probudí, když se vrátí ty lepší podmínky a zase aktivují. No a potom ještě můžeme rozdělovat extrémofily taky na jakože jednoduché extrémofily, kteří přežijí třeba jenom za nízkých teplot, jako tady Pacomar diameza, nebo polyextrémofily, jako třeba tady Sulfolobus, kteří přežijou za celé škály všech možných extrémních faktorů prostředí, třeba nízkého pH, vysoké teploty, koncentrace různých solí, toxických látek, a tak bychom mohli jít do nekonečna. Asi z toho, co už jsem tady říkal, zvlášť na začátku, jak jsou mezi sebou provázané ty koncentrace těch toxických látek, solí, pH, všechno, tak asi z toho už je vám teďka jasné, že většina těch extrémofilů jsou ti polyextrémofilové. Ale nalezneme i takové organismy, které jsou jako odolné jenom k jednomu faktoru prostředí, ale je to spíš vzácnější. Takže to bylo něco k těm extrémofilním organismům obecně, a teďka už se pustíme do těch konkrétních faktorů prostředí. Tak začneme asi tím, co jako každého napadne nejdřív při představě nějakých těch horkých jezírek a mořských kuřáků a tak dále, a to je vysoká teplota. Takže takové organismy, které žijí za vysokých teplot nebo je přímo preferují, nazýváme termofilní nebo hypertermofilní. Ty hypertermofilní jsou teda nad 80 stupňů Celsia a to jsou opravdu takové, jako které nás třeba zajímají z toho astrobiologického hlediska nejvíc. No a jako konkrétní prostředí, která tyhle podmínky splňují, jsou třeba různé ozářené povrchy, to málo koho napadne, ale opravdu, když jako i na nějaké jako jenom skále nebo kameni, třeba za polárním kruhem na to praží celý den sluníčko, tak ono se tam opravdu ta teplota jako strašně zvýší. Takže i tam žijou ty termofilní nebo hypertermofilní organismy, i když to je v podstatě polární prostředí. Potom samozřejmě ty horké vývěry, vulkanické oblasti, různá ta jezírka, vývěry, všechno, co tam najdeme. A i různé antropogenní oblasti, včetně například kompostu, kde se taky ta teplota může zvyšovat velmi výrazně. No a pak všechno, co nás napadne, různé jako provozy, prostě výrobní a podobně. Já se budu soustředit hlavně na ty přirozená prostředí, ale zase neměli bychom zapomínat, že i ten člověk jako vytváří spoustu extrémních prostředí sám o sobě. No a ta vysoká teplota přináší spoustu různých rizik, třeba poškození a rozpad organických látek, třeba chlorofil se za standardních podmínek rozpadá na 75 stupňů Celsia, denaturace proteinů, nukleových kyselin, za vysokých teplot se taky snižuje rozpustnost plynů, takže je pro ty organismy hůře dostupný kyslík, oxid uhličitý, zvyšuje se fluidita membrán, které se pak můžou až úplně rozpadat nebo přestávají správně fungovat, a taky je nestabilní RNA a za pak ještě vyšších teplot i DNA, takže se třeba stěžuje transkripce, modifikují se různé geny, vznikají tam mutace a může se úplně i rozlámat za vysokých teplot. Takže na Zemi, to už jsem říkal, co se týče toho astrobiologického výzkumu, ku podivu se ukazuje, že bychom na takováhle extrémně horká prostředí mohli narazit i jinde ve sluneční soustavě. Na Marsu, no hlavně asi kdysi, když vykazoval větší vulkanickou aktivitu než dneska, ale možná, že není ani dnes jako z tohoto ohledu úplně mrtvý, takže v některých specifických oblastech by tam mohly být takové ty vulkanické jevy jasně spojené, prostě nějaké třeba akvifery pod zemí, kde je tekutá voda a podobně. Potom samozřejmě nás napadá asi ta Evropa a možná i jiné velké měsíce těch velkých planet, které mají ten podporuchový oceán. Ale ta Evropa je v tomhle ohledu asi nejnadějnější. Podle celé řady modelů by možná mohla mít aktivní nitro s nějakými aktivními hydrotermálními jevy, ne nepodobnými těm mořským kuřákům, které jsou u nás na Zemi. No a pak třeba z těch ostatních objektů, jo, který taky měsíc Jupiter jako Europa, který má prostě tu vnitřní aktivitu úplně obrovskou a je to asi vulkanicky nejaktivnější těleso vůbec ve sluneční soustavě. Tam jako ta naděje pro nějaký jako život není příliš veliká, ale zase jako tektonicky nejaktivnější, takže tam by to splňovaly ty podmínky úplně non plus ultra. Když se vrátíme teda na Zemi a jaké konkrétní organismy žijou za těch extrémních podmínek,
tak bychom určitě neměli vynechat tyhle ty mnohoštítinaté červy, kteří žijí u těch podmořských vývěrů. Já u každého toho faktoru budu postupovat od mnohobuněčných organismů, které většinou jako jsou hodně odolné, ale ne úplně extrémně, k nějakým těm prvokům a potom k bakteriím a těm archeím a těm úplně největším extrémům. Takže neměli bychom určitě vynechat ty mnohoštítinaté červy, třeba Alvilena pompeiana, která se vyskytuje za teplot od nějakých jako 22 stupňů, takže taková mírně prohřátá voda na dně oceánu, až po možná víc než 100 stupňů Celsia. Ten rozdíl tam je z toho důvodu, že ona má okolo sebe takovouhle schránku, do které neustále proudí ta horká voda od toho vývěru a různé její části se vlastně zahřívají různě. A ona má na sobě nárosty kolonií chemolitotrofních symbiotických bakterií, které jí pomáhají získávat energie a živiny a tak. A těm se právě velmi hodí, když okolo nich fouká ta horká různými minerály nasycená voda. Pro toho samotného mnohobuněčného živočicha to je jako naopak smrtící, ty vysoké teploty, ale dokázala se těm podmínkám tak dobře přizpůsobit, třeba tím, že má různé odolné proteiny, speciální verzi kolagenu a další, tak dokázala se těm podmínkám tak dobře přizpůsobit, že tam v pohodě přežije. A hodně v tom hraje roli i ten tvar té schránky, to, že tam ta voda neustále proudí a takové to jako přizpůsobení jako pomocí nějakého toho chování nebo toho, co si vytváří okolo sebe, nejenom teda těch strukturních prvků. I mimo nějaké jako podmořské extrémní červy tady narazíme i za relativně klasických podmínek toho zemského povrchu na dost extrémofilní živočichy. Třeba spousta pouštních mravenců dokáže žít za teplot okolo 60 stupňů Celsia, což rozhodně jako není nějak samozřejmá věc. Spousta mechů, různých rostlin přežije a i aktivuje až za teplot okolo 50 stupňů Celsia, pak většinou vysychají a přečkávají to v nějakých těch odolných stádiích. No a i třeba nějací plži dokážou přežít až za teplot okolo 50 stupňů Celsia. V tomhle případě díky tomu, že se stáhnou vysoko do té svojí schránky, nechají přilepenou na tom podkladu a nechají tam profukovat vítr, který je neustále ochlazuje dole. Jo? Takže zase taková kombinace nějaké jako behaviorálního přizpůsobení struktury a tvaru té schránky a samozřejmě nějaké fyziologie a tak. Co se týče těch eukaryot, různých prvoků a hlavně teda řas v tomhle případě, tak třeba tahle ta bazální rostlina Cyanidium caldarium přežije až za teplot okolo 60 stupňů Celsia, i když teda to optimum má níž zhruba 45 stupňů. Spousta různých bičíkovců, na kterých se dělaly ty pokusy, přežije až za 70 stupňů Celsia a ještě se tomu možná můžou jako přizpůsobovat, když je těm podmínkám vystavují často. No a i nějaké houby můžou přežít zhruba do 60, možná až 80 stupňů Celsia. Takže vidíme, že jako i organismy nám příbuzné jako dosahují velmi vysoké odolnosti. No ale ani ty nemůžou sahat ani pokotníky těm prokaryotickým organismům, ať už bakteriím nebo archeím. Protože ty i v poruchových habitatech, třeba tady někde v Yellowstoneu, přežijou až za teplot přes 100 stupňů Celsia. Takže taková ta hranice, která se dřív říkala jakože nepřekonatelná pro ty živé organismy, tak tady úplně v pohodě. No a někde hluboko pod mořem můžou přežít i za teplot daleko vyšších. Oni by samozřejmě za nich přežili třeba i na tom povrchu, ale tam se ta voda samozřejmě začne vypařovat za těch vysokých teplot, zatímco pod tím mořem, za těch vysokých tlaků, vydrží ta voda tekutá i při daleko vyšších teplotách. Takže třeba Archaea pyrolobus fumarii nebo Methanopyrus candleri přežijou přes 110 stupňů Celsia, vidíte 113 stupňů, 122 stupňů. Nějaká dosud nepopsaná Archaea strain 121, možná až 130 stupňů nebo 121 až 130 stupňů. No a dokonce se ukazuje, že by možná nějaké jako organismy mohly žít i uvnitř těch samotných komínů, těch vývěrů, kde teplota dosahuje až přes 140 a možná až třeba ke 200 stupňům Celsia. Tam už to jako naráží na i námi jako postulované a objevené limity těch samotných strukturních látek, jako je třeba DNA, tak třeba nukleové kyseliny by se měly rozpadat nejvíc při 160 stupních Celsia a tak dále. A tak jako vystává otázka, jestli teda to není nějaká chyba měření, nebo jestli třeba tam jenom nějak neskomírají, případně jestli to třeba úplně není nějaký jako jiný ten typ toho života. To není moc pravděpodobná jako hypotéza, ale samozřejmě jako měli bychom ji zmínit i tady. Ale v každém případě ty limity
můžou být daleko výš, než si kdokoliv ještě před pár desetiletími představoval. No a to nezmiňuji samozřejmě někde ten vnitřek toho zemského pláště, protože tohle to jsou jenom takové malé výběžky toho prostředí do toho oceánu. Uvnitř toho zemského pláště můžou být různé jako přehráté kapaliny nasycené těmi látkami a tak úplně běžně a my je bohužel nemáme moc dobře prozkoumané, takže třeba i tam nalezneme nějaké ty extremofilní organismy. No a co se týče těch přizpůsobení, já tohle projedu jenom rychle. Můžou to být různé etologické adaptace, biochemická, fyziologické, třeba že mají různé speciální typy těch proteinů, posunuté teplotní optimum, enzymů, různě stabilizované nukleové kyseliny, speciální membrány a tak dále. No a v tom přežití jim často pomáhá ten vysoký tlak třeba na dně toho moře, protože se jim to jejich prostředí nevypaří, prostě ta voda zůstane tekutá i za tady těch podmínek. No a ten tlak dále pomáhá stabilizovat některé ty strukturní látky. Takže i když by za nižších tlaků prostě se hned rozpadly, tak za toho vysokého tlaku vydrží. No a tak se dostáváme k tomu, jestli na Zemi jako vůbec najdeme nějaká úplně pustá, ta horká prostředí, potom jako co vědci kopli úplně kam mohli a všude našli nějaké ty živé organismy. Tak jako zcela nepochybně nalezneme, protože žádné organismy nežijí jako někde uvnitř vulkánů nebo v tom magmatu, v lávě, prostě to jako je intenzivně zkoumané a tam opravdu nepřežijou, jo? Protože ty teploty a třeba i tlaky tam dosahují už jako úplně nějak fyzikálně nemožných mezí k tomu, aby tam přežil ten život přinejmenším toho našeho typu. Ale mimo těch opravdu jakože nejextrémnějších prostředí jsme nalezli ty zvláště mikroorganismy takřka všude. Dalším z těch extrémních faktorů prostředí je nízká teplota. Tam máme jako jenom jeden termín, psychrofilní organismy pod 15 stupňů Celsia, takže tam vlastně jako se i tady pohybujeme jako ještě v dost normálních teplotách vzhledem k tomu, co uvidíme za chvíli, za jakých teplot ještě ty organismy přežijí. Ale dobře, tak psychrofilní pod nějakých 15 stupňů. A konkrétní prostředí, která tohle splní, je třeba permafrost, trvale zmrzlá zemina, výchozy v různých chladných oblastech, to jsou třeba ty kameny, nějaké jako pouště chladné a tak, interiér ledu, interiér a podloží ledovců, tam najdeme spoustu různých organismů, některé, které jen tak jako přežívají, jiné, které tam vyloženě vegetují, hluboká nebo polární moře a jejich sedimenty, zamrzlá a podledovcová jezera, o tom jsem mluvil tady na jedné z těch jiných přednášek, těla studenokrevných živočichů, taky vlastně splňují tenhle požadavek, potom vysoké vrstvy atmosféry a různá antropogenní prostředí, jako mrazáky a různé mrazírenské provozy a tak, všude tam nalezneme tenhle typ těch organismů. Rizika, které představuje studené prostředí, je pomalé zpomalení a zastavení metabolismu, tak to je takový triviální. Potom za extrémnějších teplot až denaturace proteinů, tuhnutí membrán, vymrzání vody a vlastně jako to, jak škození tomu organismu na základě toho, že nemá rozpouštědlo přístupné a ty ledové krystalky trhají ty jeho buňky na kusy. Takže tvorba krystalů, poškození membrán a ta tekutá voda jako reaktant. Co se týče sluneční soustavy, tam na podobná prostředí narazíme velice často, ať už je to teda ten Mars a většina jeho povrchu a i podpovrchu, určitě ty velké měsíce vnějších planet, které mají ten podpovrchový oceán, nebo se tam jako důvodně předpokládá, že by v nich měl být. Titan jako měsíc, určitě Enceladus si zaslouží píchnout a samozřejmě ta Europa. No a potom i nějaké jako komety a další menší objekty daleko od Slunce, které třeba periodicky můžou oplývat i tekutou vodou, jak se přiblíží ke Slunci a zase jak se oddalují a můžou tam probíhat třeba různé zajímavé chemické pochody a tak. A potom jak se oddalují od Slunce, tak zase zamrzají. Tak všechno tohle to splňuje podmínky na nějaké to psychrofilní studené prostředí. Organismy mají v podstatě dvě odlišné strategie, jak se s tímhle prostředím vypořádat. Jednou z nich je nezmrznout a tu druhou je jako tolerovat zamrznutí, anebo přímo zmrznout jako řízeně. Takže nezmrznout, toho dosáhnout tím, že omezí tvorbu nukleáčních jader toho ledu, využívají taky různé fyzikálně chemické vlastnosti vody v malých měřítkách, která třeba v tenkých kapilárách a zvlášť, když je to nějaká solanka, tak se může udržet jako tekutá ještě pod bodem mrazu. Využívají různé krioprotektivní látky,
takže různé soli, glycerol, jednoduché cukry a spoustu různých dalších látek. Vytváří i takzvané antifreeze proteiny a další chemikálie, které zase snižují bod mrznutí té vody a nebo jenom jako zamezují vzniku těch nukleáčních jader, takže tam prostě nemůže vzniknout ten krystal a ta voda nezmrzne. No a taky vytváří různé amorfní tuhnoucí obaly buněk, obývají tu vymrzlou solanku, využívají prostě to, co jim dá to prostředí, kde se vyskytují. A takové organismy můžou přežít až třeba do minus 25, možná v extrémním případě až 60 stupňů Celsia. Takže jako to už jsou prostě podmínky jako těch jako jiných těles v té sluneční soustavě, jo? Teoreticky. No a ta druhá strategie, tolerování zamrznutí, je založená naopak na takové té jako kryohibernaci, že se regulovaně dehydratují, nechají tu vodu řízeně vymrznout ze svých buněk, aby tam nevznikaly ty krystaly, takže je nechají vzniknout třeba přednostně v mezibuněčních prostorách nebo úplně mimo tělo, když jsou malí, nechají proniknout krystaly z okolí, ale třeba nějakými pory nebo tělními otvory, takže zase, aby to nepoškodilo to jejich tělo, ty buňky. Syntetizují přímo, naopak od těch druhých, ty krystalizační jádra, takže řízeně zase vytvoří ten led. Vytváří různé kryoprotektanty, anhydroprotektanty, které je chrání před tím vysychnutím, ale v těch vyschlých buňkách, které potom prostě nějakou dobu přežijí. A takové organismy často přežívají za teplot okolo 0 stupňů Celsia. Když se podíváme na ty hnojbuněčné živočichy zase, tak obratlovci spíše tolerují to zamrznutí, takže několik druhů žáb, mloků, želv, některé populace ještěrky živorodé, jeden druh hada, ale určitě to bude spousta jako dalších organismů, kde to jenom ještě nebylo dobře zdokumentováno, dokážou přežít normálně zamrzlí. A bezobratlí a hlavně hmyz dokáže vydržet nebo využívá jak tu strategii toho té tolerance zamrznutí, tak i strategii toho nezamrzání a prostě přežití za těch nízkých teplot. Třeba jenom, co jsem se v rámci jedné studie tomu věnoval, tak třeba tady nějací jednodušší členovci z Antarktidy, jako ten Alaskozetes Antarcticus, tak ti přežijou třeba až nějakých 10, možná 15 stupňů pod bodem mrazu. Ta jejich aktivita spíš tak jako pomalu vyznívá, že už jako pak ty věci zdokumentovali, že třeba jednou za hodinu jenom hejbnou jednou nohou, ale i tak jako jsou prostě aktivní ještě za těch extrémně nízkých teplot. Takovým přeborníkem a opravdu zajímavostí i u těch hnojbuněčných organismů je tenhle hlíst Panagrolaimus davidi, který přežije jak to vymrznutí vody a dehydrataci, tak i zmrznutí vší vody, a to nejenom jako v rámci toho svého těla, ale i v rámci těch jednotlivých buněk. Jo, takže to je takový přeborník na to přežívání těch extrémně nízkých teplot, toho zamrzání, toho vysychání mezi všemi hlísty největší, na jakého narazíme. Bez zajímavosti nejsou v tomhle tom ohledu ani ty želvušky, o kterých jsem se zmínil hned na začátku. Protože ty, pravda, neaktivují jako za těch extrémně nízkých teplot. Jo, vytváří jenom ta odolná stádia, která vypadají takhle jako nějaké soudečky. Ale za to v těch odolných stádiích dokážou přežít až neuvěřitelně nízké teploty. Jak vidíte, tady minus 272,8 stupňů Celsia. A ještě potom se jako řízeně probudili a normálně aktivovali, když tyhle ty extrémní podmínky nějak pominuly. To se týká do určité míry i dalších skupin, jako třeba spor různých bakterií, cyst prvoků, výtrusů, semen, rostlin a tak. Ale jako to všechno jsou nějaké jenom ty, jako ta odolná stádia. Jo? Třeba z hlediska toho života ve vesmíru by samozřejmě i tohle to bylo zajímavé, protože třeba by tam jako nějaké ty opravdu extrémní výkyvy toho prostředí dokázaly přežít. Ale co nás zajímá víc, jsou ty skupiny, které dokážou za těch extrémních, nebo třeba o trošku méně extrémních, než jako minus 270 stupňů, ale i za takových podmínek aspoň třeba trochu aktivovat a mohly by tam normálně přežívat, třeba podléhat nějaké evoluci, takže spíš ty teplotní limity aktivity nás zajímají z nějakého toho astrobiologického hlediska. A ani tady ty organismy nejsou úplně jako nezajímavé. I mnohobuněční, různé mnohobuněčné skupiny dokážou přežít
několik stupňů pod bodem mrazu, třeba různí bezobratlí nebo ryby až minus 2 stupně Celsia, chvostoskoci a další roztoči, mezi ty patřil i ten Alaskosetes antarcticus, tak ty přežívají až minus 10 stupňů Celsia. Tady přímo nějaká fotka jako ryby pod tím rosovým šelfem v té Antarktidě, takže jako vidíme, že tam opravdu se ten život i jako přímo na tom místě vyskytuje. Největší rekordman v tomhle tom ohledu je ten zvláštní pakomar Diamesa Meigen. Ta není z Antarktidy nebo vůbec z polárních oblastí, ale někud z Himalájí. A udává se, že ta normálně aktivuje až za teplot minus 18 stupňů Celsia. Což teda pro ní asi je jenom jako na chvilku, protože za takových teplot se tam málo kdy vyskytuje dlouhodobě, ale i tak jako prostě věc skoro až neuvěřitelnou. Rostliny na tom jsou podobně, nějaké ryšejníky třeba až minus 17 stupňů Celsia, ale vidíme, že i v Antarktidě, zvlášť na tom antarktickém poloostrově, normálně nalezneme dva druhy cévnatých rostlin, tady tu Dechampsi antarktiku a Colobantus quitensis a spoustu různých mechů a právě těch ryšejníků. Takže ani ty nejsou z těch nejextrémnějších prostředí úplně vyloučené. A když se potom jako vydáme zase dál a hloub těm různým prvokům, tak spousta různých řas, hub a i dalších skupin prvoků přežívá na povrchu a v interiéru ledu, vytváří dokonce tyhle barevné sněhy, zkoumá se to dokonce i tady v Čechách. Endoliticky pod povrchem kamenů přežívají v různých těch chladných pouštích, třeba i na povrchu v těch polárních oblastech a v různých podledovcových a zamrzlých jezerech, zase i pod bodem mrazu. A tyhle ty jednobuněčné eukaryotické organismy přežijí až k minus 20 stupňům Celsia. Ale zase, jak jsme viděli už u těch hypertermofilních organismů, tak ty prokaryotické organismy a jejich hrozná spousta, jako jak bakterií, tak archeí, přežijou ještě za extrémnějších podmínek. To už se většinou zkoumá ta intenzita toho metabolismu v laboratoři, ale i tak do minus 20 stupňů Celsia ještě jako v pohodě. Nepřímé doklady existují pro aktivitu až k nějakým minus 40, minus 80 stupňům Celsia a zdá se, že jako tam neexistuje nějaký jako zlom, který bychom mohli říct, že tady ještě jako aktivují bakterie a tady už ne, ale spíš ta aktivita tak nějak pomalu vyznívá, podobně jako u těch roztočů, že třeba za těch minus 80 stupňů Celsia už ty bakterie jedou jenom extrémně pomalu, mají jenom nějaké, třeba už úplně se vzdají i množení a růstu, jenom nějak pomalu udržují tu svoji DNA a další ty strukturní části těch svých buněk, ale jako pořád ještě by se tomu dalo říkat, aktivita třeba, že extrémně zpomalená. A navíc se ukazuje, že ale, nebo tomu se vlastně dostanu za chvilku, já jsem si to tam dal, ono se ukazuje, že na to můžou být i některé ty linie přizpůsobené. Úplně jako tím největším jedním rekordmanem je tahle bakterie Colvelia, ale možná, že to je jenom tím, že byla zkoumaná v tomhle ohledu dobře a ta vykazuje metabolickou aktivitu i přes minus 80 stupňů a možná i za té nejnižší teploty, jaké jí vystavili, a to je minus 196 stupňů. Ale to už je fakt taková, že i těmi nejcitlivějšími přístroji skoro nevysledovatelná. No, ty přizpůsobení jsou teda zase různé etologické adaptace, že vyhledají třeba tu solanku a tak ty organismy, různé biochemické a fyziologické, takže ty adaptace k tomu nemrznutí nebo řízenému zamrznutí, co jsem zmiňoval, speciální enzymy, speciální proteiny, modifikace membrán, různé specializované metabolismy, malá velikost a dlouhé generační doby, to je takové typické i pro ty prokaryotické organismy. Zase, když si položíme tu otázku, jestli na Zemi existují nějaká úplně pustá, chladná prostředí, tak donedávna se ještě zdálo, že jako možná jo. A já jsem ještě i trošku pod vlivem toho psal tu anotaci na tady tu přednášku, protože se ukazovalo, že možná některá antarktická suchá údolí a různé jejich obdoby, a nebo nějaká jako jezera v těch oblastech, kde třeba ještě je ta vymrzlá solanka, ale teplota je tam extrémně nízká, tak se ukazovalo, že to by mohly být prostředí, kde ty organismy nenalezneme buď vůbec, anebo jenom tak jako, že je tam zavál vítr a oni tam prostě jenom umírají, jo? Že tam nějak neprosperujou. Ale jak se ukazuje, tak prostě i tady nejspíš ty organismy docela dobře nejenom přežívají, ale i žijí. A hlavně těmhle prostředí můžou být docela dobře přizpůsobené. Jo? Třeba, že
v těch prostředích obývají jenom nějaké speciální niky, třeba jenom pod povrch těch velkých kamenů, nebo jenom určité vrstvy v tom jezeře, nebo tak. Ale i právě kvůli tomu, že si najdou tyhle ty specifické prostředí, tak tam dokážou docela dobře přežívat a možná se jim i přizpůsobovat. Co se týče toho jezera Vida, tak tam byly objeveny extrémně malé prokaryotické organismy, až pod těch 200 mýtických 200 nanometrů, jak se říká, že to pod 200 nanometrů nemůže být veliká žádná živá buňka, tak se ukazuje, že tady jsou jako i menší a docela dobře tam přežívají. Ještě jsem tady k tomu něco chtěl říct, jo, ta jejich generační doba je v takovém případě extrémně dlouhá, odhaduje se třeba na stovky let a vlastně to vytváří úplně takovou jako paralelní biosféru k té naší, jo, že u nás bakterie je třeba za několik hodin se rozdělí, jo, a tam to trvá třeba stovky let a vlastně i ta evoluce, všechny ty interakce, celá ta ekologie je tam kvůli tomu strašně zpomalená, ale je to svým způsobem svébytný ekosystém, který tam normálně prosperuje. S tou extrémně nízkou teplotou se pojí docela úzce i nedostatek vody. Tam vymrzá, jinde té vody může být třeba objektivně málo v poušti, anebo může být nedostupná kvůli tomu, že je tam hodně solí, anebo jako koncentrovaných roztoků jiných sloučenin, třeba i cukrů, a ta voda je kvůli tomu nedostupná pro ty organismy. Proto se častěji mluví o takzvané vodní aktivitě, což je poměr vody v měřeném médiu ku čisté vodě, která je pro ty organismy v zásadě důležitější, než to, jestli jako to prostředí je jako na první pohled hodně vlhké, nebo hodně vlhké není. Ono jako někde tady v tom mrtvém moři je sice na první pohled spousta vody, ale pro ty organismy je takřka nedostupná. No a nízká vodní aktivita, jo, může být teda způsobá tím, to jsem říkal, a rizika spočívají v tom, že tahle prostředí vedou ke zlomům DNA, krystalizaci, denaturaci, kondenzaci proteinů, takže zase nějaké poškození těch strukturních částí těch buněk, degradaci lipidů, akumulaci různých antioxidantů při tom vysychání, což zase může poškozovat ten metabolismus, fungování těch buněk. Podobná prostředí by se mohla vyskytovat třeba na Marsu, který opravdu vypadá, připomíná dneska nějakou velice chladnou poušť na tom svém povrchu, nebo třeba i na Titanu, když tam asi jako nemůžeme čekat ty organismy toho našeho typu, ale i tak je tam opravdu jako extrémně nízké množství dostupné vody, která tam vlastně tvoří horniny. Co se týče těch ostatních objektů, tam jako můžeme tak jenom krčit rameny, dát otazník, protože nevíme, jak je tam slaná ta voda, jaká je tam třeba koncentrace čpavků v ní. A prostě existují různé modely, které dávají docela velice různorodé výsledky. Takže je možné, že třeba tam v těch oceánech bude velmi nízká vodní aktivita, ale je možné, že i ta aktivita bude vysoká. Co se týče těch organismů, xerofilní, tak jako úplně, když začneme tím obyčejným, máme různé rostliny, jako sukulenty, kaktusy, kterým stačí málo vody, různé lišejníky, spousta organismů, třeba i nějací bahníci, jakože ryby nebo rybovití obratlovci, různé žáby a tak dokážou přežít bez vody celá roční období. Známe spoustu endolitických organismů, třeba různých řas, které přežijí v určitých vrstvách těch kamenů pod povrchem. I v pouštích, jako je třeba Atacama, která je v tomhle ohledu velmi extrémní. Zase se nám tady objevují želvůšky, které zase dokážou přežít jako extrémní podmínky, nejenom nízkých teplot, ale i extrémně nízké dostupnosti vody. Ono, když jako to dáme všechno dohromady, tak přežijou nejenom takřka bez vody, protože se dehydratují, ale přežijou tak až 120 let, přežijou až 600 megapaskalů tlak v tomhle stavu, přežijí až teplotu taky 151 stupňů Celsia, takže prostě úplně neuvěřitelná věc. Ohromné ozáření až 10 000 grejů, vákuum, přítomnost spousty různých organických rozpouštědel, takže ty jsou jako takřka nezničitelné, ty želvušky v tom dehydratovaném stavu. Ale jako ne sice tak extrémně, ale podobně na tom jsou i vířníci ve svých odolných stádiích, larvy pakomárů, které taky vytvářejí u spousty druhů ta odolná stádia, různé odolné části životního cyklu rostlin, kvasinky, bakterie, prvoci, houby, chvostoskoci, třeba vajíčka korýšů. Všechny tyhle ty mají nějakou charakteristiku té anhydrobiózy, že sice neaktivní, ale dokážou ty extrémní podmínky s nízkou dostupností vody přežít.
A to v některých případech týdny, jako třeba u některých těch rostlin, ale třeba až roky, desetiletí, tisíciletí, a ukazuje se, že některé ty spory bakterií tak můžou přežít třeba miliony, desítky milionů a možná i stovky milionů let. Ono se podařilo objevit třeba bakterie, které zarostly do krystalů soli a které jako potom se podařilo oživit, které tam opravdu byly možná až desítky až stovky milionů let. Takže jako věc zase takřka nepředstavitelná. Dostupnosti vody a nějaké škodlivosti těch solí se potom ještě váže i tady ten koncept Hofmeisterových sérií, který ukazuje, že některé ty soli jsou pro ty organismy nebezpečnější, chaotropní než jiné, které naopak třeba jim jako za těch daných podmínek pomáhají, ale to je věc, která je pro nás zajímavá spíš jenom tak jako z toho globálního hlediska, jo? Že ne každá sůl škodí organismu stejně. Co se týče těch organismů, které jako zase aktivují za těch podmínek s extrémně nízkou dostupností vody. To jsou třeba různí korýši, jako tato Artemia salina, která žije v extrémně slaných jezerech, přežije až koncentraci soli mezi nějakými 35 až 50%, takže v podstatě nasycený solný roztok, spousta různých bezobratých, v menší míře některé rostliny to vydrží taky. Podobně jsou na tom i různé hlavně řasy eukaryotické, takže třeba tady ta Dunaliella salina vytváří celé takovéhle porosty a úplně do ruda barví ty ocelovací nádrže, kde potom se ta sůl těží, třeba ale některé rosivky, bíčíkovci, houby, jako jsou na tom podobně. Když se podíváme jinam než jenom na sůl, tak třeba tahle houba Xeromyces bisporus přežije v cukerném roztoku s vodní aktivitou 0,61, takže to už je jako věc jako možná ještě extrémnější než ten nasycený solní roztok, protože ta vodní aktivita tam jako je srovnatelně nízká nebo ještě nižší. Ostatně jako taková demonstrace toho, že to prostředí s velmi vysokou koncentrací cukrů je pro ty organismy jako dost nepříznivé. A to hlavně, když tam jako opravdu není přísun nějaké té vody a není přísun dalších živin. Je třeba i to, když jako rozděláme nějakou marmeládu nebo tak, tak vidíme, jako, že ta plíseň tam začne růst jako hlavně někde na stěně nebo prostě v těch částech, kde se sráží ta voda a dodává se tam prostě ta dostupná voda jako někde zvenčí nebo třeba jenom na povrchu a ne někde jako uvnitř. Bakterie archea jsou na tom zase podobně, zase v nějakých solných roztocích úplně nasycených, jak jenom prostě na zemi přirozeně najdeme. Přizpůsobení zase má charakter různých těch etologických adaptací, takže chování, i těch biochemických a fyziologických, takže ten normální stav, anhydrobioza, aktivní a podporovaný transport té vody a její hromadění, srovnání osmotického tlaku, aby ty buňky jako neexplodovaly nebo se úplně nevysušily za těch extrémů. A zase syntéza různých těch protektantů před tím vysycháním. A i třeba různé dokonalejší opravné mechanismy a i speciální proteiny, které umožňují stabilizovat ty části těch organismů. Zase existují na Zemi nějaká zcela pustá aridní prostředí, donedávna ještě si jako ti výzkumníci mysleli, že možná jo, podobně jako u těch extrémně chladných prostředí, ono se to jako dost prolíná, taky jako tam v té Antarktidě, v těch chladných antarktických údolích taky není dostupná skoro žádná voda. Ale ukazovalo se, že jako třeba v tom mrtvém moři, jakou má dneska koncentraci solí, že fakt jako nepřežije skoro nic nebo úplně nic a vlastně se to tam jenom rozjede všechno, ten vodní květ a tak, když tam naprší. Nebo třeba, že v poušti Atacama, která je v tomhle ohledu taková asi nejextrémnější na Zemi, jsou opravdu části té pouště, kde ty organismy nežijí vůbec, nebo třeba jenom pod tou vrchní vrstvou kamenů a aktivují tam prostě už jenom tak, jako že skomírají. No ale zase jako v posledních letech nebo spíš měsících se jako ukázalo, že ani tohle to nemusí být úplně pravda. Třeba ta Atacama, která se dávala jako příklad toho opravdu takového toho mimozemského prostředí na Zemi, toho Marsu na Zemi, tak se ukázalo, že normálně jako i na té Atacamě prostě jsou bakteriální společenstva i v těch nejextrémnějších částech.
ale fungují na tom základě, že jsou po většinu času neaktivní. Když tam prostě neprší nebo se tam nevystráží žádná vláha, tak oni jako šetří tu energii, skoro nejsou detekovatelné, jsou prostě jenom nějak jako transitorní. No a když tam naprší nebo když tam vystráží ta mláha nebo tak, tak se to najednou všechno rozjede, ty společenstva velmi rychle začnou aktivovat, a když potřebují tu vodu, tak zase jako vyschnou a zase se stanou nějakými dormantními. Tohle je článek jako jenom pár týdnů, spíš jako málo měsíců starý, a zajímavostí je, že Dirka Schulze Makucha, známého astrobiologa, jsme tady měli na přednášce přímo i na biologickém čtvrtku, takže jsme si s ním mohli podiskutovat, nebo si můžete i najít tu přednášku a tu diskuzi potom na internetu. Takže jo, objevili, že i na Atakamě jsou i v těch nejextrémnějších oblastech aktivní mikrobiální společenstva. Tohle to všechno se tak nějak prolíná i s toxickými a oligotrofními prostředími, to znamená prostředími, kde je výrazný nedostatek živin. A tím jsou právě charakteristická ta prostředí s vysokou koncentrací třeba těžkých kovů a tak. To jsou různá ložiska kovů a uhlovodíků, třeba i ropy, vulkanické oblasti, ty hydrotermální vývěry, různé slané oblasti, ale i třeba člověkem znečištěné antropogenní habitaty. Ta limitace je nejčastěji teda těmi třemi prvky NPK, že je stejně jako třeba v zemědělství a tak, ale to, jako, že to je takové triviální, nic nemění na tom, že to opravdu je ta nejčastější limitace. A ta toxická prostředí teda nejčastěji jsou kontaminovaná nějakou rtutí, kadmiem, arzénem, stříbrem a dalšími těžkými kovy. Další možnosti jsou rozpouštědla jako toluen, kerosen, benzen, různé alkoholy. Zase i za přirozených podmínek je najdeme v různých jako těch dolech, třeba jo, jakože těchto těch jak okrajových prostředích, anebo potom, kde to znečistil člověk. Kde jako ve sluneční soustavě by něco podobného mohlo být, to opravdu jako zatím nevíme, ale ukazuje se, že přinejmenším na Titanu by, nebo že tam určitě je ohromná koncentrace všech možných uhlovodíků, takže tam jakoby to prostředí splňuje tyhle podmínky, i když je zároveň extrémně chladné a fakt jako, že ty pozemské organismy by tam nemohly přežít. No a na Marsu, tam se zase ukazuje, že na tom povrchu jsou velké koncentrace perchlorátů a dalších podobných sloučenin, které zase mají ten charakter opravdu nějakých těch jako extrémně nebezpečných chemikálií pro ty pozemské organismy. Když se to takhle všechno řekne, tak by člověk jako odhadoval, že v těch rozpouštědlech a za přítomnost nějakých vyložených jedů a tak nemůžou organismy přežít v žádném případě. Ale ono se ukazuje, že jim tohle to činí problém takřka nejmenší ze všech těch extrémů. Protože oni naopak dokážou spoustu těch látek využít ve vlastním metabolismu. Zvlášť ta různá rozpouštědla, na ně můžou být ty mikroorganismy přímo přizpůsobené, jako třeba tady ta bakterie Pseudomonas, která toleruje až 50% toluenu, metabolizuje a přeměňuje různá organická rozpouštědla a vyloženě se tam jako hoví za těchto podmínek. A to platí pro spoustu různých jiných archeí, bakterií, hub a dalších organismů. Trochu do téhle kategorie by spadaly i ty slavné arzenové bakterie, když se před několika lety jako s velkou pompou oznámilo, že v jezeru Mono žijí bakterie, které využívají místo fosforu v kostře svojí DNA arzen a prostě, že to je nějaká úplně šílená adaptace, úplně skoro jak mimozemštění, i když teda ono od začátku bylo jasný, že to jsou normálně pozemské bakterie příbuzné jiným bakteriím. Později se teda ukázalo, že jako nejsou úplně tak jako arzenové, že spíš jim stačí jako hrozně málo toho fosforu, aby si ještě udělali tu funkční buňku, a že jsou hodně odolné k arzenu, ale že ho tam přímo jako v té kostře DNA nenahrazují, ale i tak jako pro ně platí to, že jsou extrémně odolné k těm jedům, vyloženě k tomu arzenu a jeho sloučeninám v tom prostředí toho jezera Mono. No a co se týče těch slavných perchlorátů, které jsou na povrchu Marsu a o kterých se často udává, že jsou jako takovou zásadní překážkou k tomu, aby tam mohly žít nějaké organismy, no tak ono se ukazuje, že jako pro spoustu pozemských organismů nejenom, že nejsou překážkou, ale jsou pro ně přímo jako i potravou, kterou zase dokážou využít celé skupiny bakterií,
které asi nemá cenu, abych tady rozebíral, ale je jich celá spousta. Spadají mezi ně i docela obyčejné denitrifikační bakterie, které normálně nalezneme v půdě, a i spousta různých archeí. Takže spousta různých mikroorganismů má metabolismy, které v těchto podmínkách dokáží přežít a i je zužitkovat. Ta přizpůsobení jsou samozřejmě značná potom, jsou to hlavně ty různé biochemické a fyziologické adaptace, třeba šetrný metabolismus, aktivní vylučování nějakých toxických prvků a jejich sloučenin, kdy je nechávají třeba vysrážet mimo buňku, nebo je různě enzymaticky přeměňují na látky méně škodlivé. Potom speciální přizpůsobení nalezneme u těch organismů, které žijí v organických rozpouštědlech, které opravdu musí mít třeba jinak stavěné membrány a zpevněné, aby to jako nerozpustilo, že jo, doslova. Omezují příjem látek z toho prostředí, jiné látky aktivně vylučují a degradují, detoxifikují ty rozpouštědla. A samozřejmě se s tím pojí to, že jako u nich hodně aktivní jsou jiné geny než u těch organismů těch mezofilních prostředí. Zase s tím vším se trochu pojí i prostředí extrémního pH, ať už extrémně zásaditá, tak prostředí, která obývají alkalifilové, nebo extrémně kyselá prostředí, která obývají acidofilové. Nejčastěji jsou to prostředí různých horkých vývěrů, vulkanických oblastí, nebo takzvaných soda lakes, vysychajících jezer, extrémní půdy, různé třeba v dolech, v chemičkách, a potom další antropogenní prostředí, kde to člověk prostě zamořil nebo nějak pozměnil to pH tou vlastní činností. Co se týče objektů sluneční soustavy, tak tam samozřejmě spadá hlavně ta Venuše, která má velmi hustou a velmi kyselou atmosféru a ten povrch se vyznačuje vysokými teplotami, extrémní kyselostí. Ale možná zase jako s otazníkem, jsou nějak v tomhle tom smyslu extrémní, třeba i ty vnitřní oceány těch měsíců. Zase jsou různé modely, které říkají, že by třeba ten oceán v Evropě mohl být hodně kyselý, hodně zásaditý. Zatím prostě nevíme. Co se týče těch extrémů pH, tam jako zase i obyčejné organismy jako přežijou docela hodně. Ryby, zejména z různých těch jako pralesních oblastí, jako třeba neonky, protože ta voda v těch lesích je opravdu hodně kyselá, přežijou třeba pH 3 až 4, rostliny hmyz 2 až 3. Takovým přeborníkem je úplně obyčejné háďátko octové, které přežije od pH 1,6 až do extrémně zásaditého pH 11. Takže úplně obyčejné organismy vydrží strašně moc. Prvoci a různé řasy, eukaryotické jednobuněčné organismy od pH okolo nuly, takže opravdu extrémně kyselého, až k nějakým velice vysokým. To samé platí i pro bakterie, zase okolo nuly. Spousta různých druhů, feroplasma, rodofila, acidotiobacillus a další, to opravdu by jich byly stovky. Za zmínku určitě stojí tamhle ten rod Picrophilus, konkrétně Picrophilus ošmia a Picrophilus toridus, které sice jako mají optimum pro ten život pH zhruba 0,7, ale bylo dokázáno, že rostou až při minus 0,06, což jako jsou podmínky, které ani za standardní prostě okolností nikdy nenastávají a dochází k ním jenom nějakých jako tady těch extrémních sirných vývěrech nebo sirných oblastech vyloženě na svazích vulkánů. Co se týče toho extrémně zásaditého prostředí, zase nějaké ryby až pH 10, vířníci zase 10, to háďátko, spousta eukaryot až pH okolo 11, zase není to nic úplně výjimečného. Platí to i pro bakterie, i pro archea. Tady jako tím rekordmanem, já jsem se vždycky snažil někoho jako vypíchnout toho, kdo jako znám úplně nejextrémnější. Tato sinice Plectrum a Nostrum vydrží až pH okolo 13, takže opravdu to je extrémně zásadité, ale podobně asi i jiná prokaryota. Prostě jenom nemáme ještě dostatečně dobře prozkoumané. Ta jejich přizpůsobení jsou fakt různorodá, vážou se samozřejmě k tomu transportu protonů, protože to je to, co jako definuje ta zásaditá, ten přebytek jakoby těch protonů nebo ten nedostatek je to, co definuje ta zásaditá kyselá prostředí, takže mají různé neobvyklé metabolismy, specializované membrány, specializované enzymy, proteiny, reparace DNA. Ty alkalifilové se ukazuje, že jsou spíš jako obyčejnější v tomhle tom ohledu a mají nějaká subtilnější přizpůsobení, jako třeba náboje cytoplazmatické membrány, trošku
posunuté optimum enzymů, ale třeba jenom některých typů a tak dále. Ty adaptace jsou podobné halofilním, těm slanomilným organismům. Kdybychom zase chtěli najít nějaká úplně pustá, toxická, kyselá, zásaditá prostředí, no, tak jako tady v tom případě bychom došli k tomu, že prakticky neexistují. Tady ani jako od začátku nebyla žádná vytipovaná, že by jako mohla existovat, a ani jako postupem času je nikdo neobjevil. Jako viděli jsme, že i ty nejextrémnější tady ty sírné oblasti jsou obývané nějakými těmi pikrofily a prostě i ty nejzamořenější oblasti, tam vždycky najdeme aspoň nějaké rostliny a nebo něco, nemluvě o tady Lake Mono, kde jsou sice obrovské koncentrace arzenu, ale bakterie si tam bují úplně v pohodě. Samozřejmě, že bychom asi dokázali vytvořit látku nebo jako směs látek, kde žádné organismy nepřežijí jako v laboratoři, ale to bude opravdu jenom takový jako lidský konstrukt prostředí, které se v prostředí přirozeně nevyskytuje. Možná, že bychom našli opravdu jako nějaké nejextrémnější z nejextrémnějších chemických prostředí, kde by to už jako nešlo, ale prakticky prostě neexistují nebo jich strašně málo. Dalším z těch faktorů, které můžou organismům škodit, je tlak. Organismy, které mají rády nebo vydrží vysoký tlak, se nazývají piezofilní. Ten tlak zase přináší spoustu rizik, hlavně změnu hustoty a objemu vody, teplot, fázových přechodů té vody, takže ty organismy se musí přizpůsobit na trochu jiné podmínky. Vede k tuhnutí membrán, změně exprese některých genů, jako jejich přepisování, syntéze bloků, syntézy některých proteinů, zpomalení některých chemických reakcí, ale zase na druhou stranu paradoxně stabilizuje ty molekuly, jak už jsme viděli, za vysokých teplot, takže tam je to vždycky jako něco za něco a možná, že těm organismům spíš škodí ten nízký tlak někde vysoko v atmosféře, protože vede k vysychání. Vysokotlaká prostředí by mohla být třeba zase v těch oceánech, těch velkých měsíců, velkých planet, na Marsu, třeba i na Titanu. To by mohlo být relativně časté. Ale samozřejmě se to nestahuje na ty jako malé měsíce nebo ty malé objekty, protože ty nemají dostatečnou gravitaci, aby tam nějaký jako ten tlak v tom vnitru vůbec vyprodukovali. Na Zemi se dělí tyhle organismy do dvou velkých skupin. Jedny takové ty spíš termofilní, které obývají tu zemskou kůru a tam se to zase prolíná s tou deep hot biosféra a tak. A druhé, které preferují to dno oceánů až někde třeba jako v tom Mariánském příkopu, kde až 110 megapaskalů a spíš vyhledávají tu nízkou teplotu, takže jsou spíše psychrofilní. Co se ukazuje, tak je, že to je hrozná spousta organismů, zejména teda různých těch prokaryot v těch nejextrémnějších podmínkách. Nalezneme jak ty psychrofilní, tak ty, které vyhledávají vysoké teploty a není to úplně nic výjimečného. A spíš jako potom můžeme v laboratoři testovat, jak extrémní podmínky oni ještě vydrží a ty jsou daleko extrémnější, než na Zemi vůbec můžou potkat. Třeba jakože obyčejné bakterie, dobře, jim vadí už třeba 30 megapaskalů, ale i některé z nich prostě zcela náhodně vybrané, třeba Shevanella, Moritella, mají optimum až 80 megapaskalů, Colviella a některá archea třeba až 100 megapaskalů. No a když se dělali experimenty s nimi tady v té diamantové kovadlině, kde je vyloženě jako se snažili ten vzorek stlačit těmi dvěma diamanty, tak se ukázalo, že ta Shevanella nebo třeba Escherichia přežijí až několik stovek megapaskalů, třeba až 1,7 gigapaskalů, takže prostě tlaky úplně zcela na Zemi a nerealistické, takže se zdá, že jako tlak vysoký jim nečiní větší potíže a třeba někde hluboko v těch horninách, v zemském plášti nebo plášti jiných planet a měsíců by mohli přežívat docela dobře. A ta hluboká horká biosféra, někde desítky, stovky metrů až kilometry, by jako mohla být aspoň teoreticky možná. Ono se ostatně ukazuje, že třeba různé řasy, houby, provoci, hlísti, vířníci, lasturnatky právě zasahují třeba až stovky metrů pod zem, no a až nějaké ty kilometry, tak i tam najdeme třeba mnohobuněčné organismy, třeba touhle hlístící Halicephalobus mephisto, která je vyloženě přizpůsobená na ten život v těch specifických horninách a byla nalezena ve zlatých dolech v jižní Africe až 3,6 km pod zemí. Jo. A co my víme, jak daleko zasahují ještě nějaké ty prokaryotické organismy, tam jsme se ani my sami ještě jako neprovrtali tak hluboko. Ta přizpůsobení nejsou nějak jako výrazná, jak jsem říkal, ono ani jim to nečiní nějaké potíže, takže asi nemá cenu, abych je tady dopodrobna rozebíral.
No a je teda otázkou, jestli na Zemi najdeme vůbec nějaká pustá vysokotlaká prostředí. No, možná někde hodně hluboko, ale zdá se, že větší problém v těch velkých hloubkách pro ty organismy bude představovat spíš ta extrémní teplota, než ten extrémní tlak. No a tím se dostáváme k poslednímu z těch extrémních faktorů prostředí, které jsem tady chtěl zmínit. A to je radiace, ať už jako elektromagnetické záření nebo nějaké korpuskulární záření. A, takže UV záření, rentgenové, to UV je významné, protože jako se vyskytuje i přirozeně, že jo? Ale tak nějaké rentgenové gamma záření je výjimečně přirozeně, a nebo prostě v těch nějakých antropomorfních prostředích. No a korpuskulární potom různé urychlené částice. Na Zemi je teda výraznější hlavně to UV, ale za to pro spoustu organismů ve spoustě prostředí představuje jako výrazný problém, jo? Takže se mu musel nějak přizpůsobit. Ale je tu i značená radioaktivita toho pozadí, různé jaderné generátory, sterilizace povrchu a potravin, zase naší nějakou intencí, takže ty antropomorfní. A potom různá prostředí v experimentálním výzkumu, třeba ty různé jaderné střelnice, nebo vůbec, kde se zkoumají možnosti různých cest do vesmíru, využití různých cest těch generátorů, třeba různé způsoby sterilizace těch potravin a tak, tak tam všude se setkáme s těmi organismy, které jsou extrémně odolné k záření, ať už jakémukoliv typu. Ta rizika jsou jako tady v tom případě naopak oproti tlaku velice výrazná, takže u rostlin poškození až znemožnění fotosyntézy, u všech potom poškození nukleových kyselin na to, jak modifikací bazí, tak jednoduchými i dvojitými zlomy DNA. To je většinou to, co vede ke smrti těch organismů, že to záření úplně rozláme tu jejich DNA, ale produkce volných radikálů v buňkách, volných radikálů kyslíku v buňkách a různé vyplývající z toho problémy, tak a úplně jako destrukce toho buněčného prostředí. Protože vysoké hodnoty záření vedou až k poškození těch buněčných struktur, proteinů, membrán, nukleových kyselin, vzniku jondů a prostě úplně destrukci, tak jak prostě si to dokážeme představit třeba u nějaké nemoci s ozářením. Samozřejmě v tom vesmírném prostoru ta radiace může představovat ještě větší problém než na Zemi, tak jako povrch Evropy je neustále vystaven prostě těm urychleným částicím v tom systému Jupitera a to prostředí je tam z toho důvodu extrémně nehostinné. Ve volném vesmírném prostoru prostě zase záření, no a potom planetky, komety, různé meteority, menší objekty, tam zase to je v podstatě to samé, co v tom volném vesmírném prostoru, na tom jejich povrchu. Až třeba několik decimetrů pod povrchem můžou být ty hypotetické třeba sloučeniny organismy chráněnější. Tady, co se týče toho záření, tak tam možná jako je ta odolnost těch organismů až jako nejvíc šokující ze všech těch extrémů. Protože člověk umírá, pro něj je smrtelná dávka nějakých 6 až 8 grejů. Jo? Možná, že třeba když se mu dostane lékařské pouty, že o něco malinko víc, ale prostě jako vidíme, že to je prostě velice nízko. Ale i docela obyčejné organismy mají řádově vyšší tu odolnost. Třeba drozofila, obyčejná octomelka, přežije až okolo 640 grejů. Cenorhabditis elegans 800 grejů. Různé vosičky z čeledi Braconidae až 1800 grejů. Jo? Hodně se v tomhle ohledu mluví taky o škorpionech, i když málo kde je to nějak jako specifikované, ta jejich odolnost. Ale ona možná zase spočívá v tom, že mají speciálně uspořádané ty chromozomy, takže jsou odolnějších nějakým jako těm jejich změnám a mutacím. No ale jo, to je nějaký jakože obyčejný šváb, prostě ten Blattella germanica 1000 grejů, jo, zase prostě úplně o několik řádů víc než člověk. Podobně i výhřníci nebo třeba améby. No ale úplně jako přeborníkem i mezi těmi mnohobuněčnými organismy jsou ty želvušky, které třeba mají odolnost 10 000 grejů, takže vidíme, že ještě o řád víc. A to se jako z toho třeba značná část populace těch želvušek zpamatuje a velká část je ještě třeba plodná potom, jo. Takže odolnost vskutku překvapivá. No a co se týče bakterií a archeí, tak tam už se dostáváme úplně na skoro nepředstavitelné hodnoty. Hodně dlouho se udávaly jako vůbec nejodolnější organismus na Zemi k tomu záření Deinococcus radiodurans, bakterie, která byla objevená snad v nějakých těch ozářených potravinách původně a přežívá taky i v jaderných reaktorech a tak, která přežije až 20 000 grejů. Ale postupem času se ukázalo, že zhruba srovnatelnou odolnost mají i další bakterie a že nalezneme archea, tady ten termokokus
gamma tolerance, který má ještě o 10 000 grejů větší odolnost, takže on přežije až ozáření o hodnotě až 30 000 grejů a rozchodí to a normálně potom aktivuje a začne se množit. Rozhodně to ovšem neplatí jako pro všechny bakterie, protože obyčejná Escherichia coli se zase moc neliší od člověka odolnost jenom nějakých 60 grejů. Takže ty organismy jsou v tomhle tom jako strašně různorodý i z těch jednotlivých skupin. A my bychom se jako mohli ptát, proč tomu tak jako vlastně je. V přírodě neměli prostě šanci se setkat se zářením tak intenzivním, jaký dokáže vyprodukovat jenom tadyhle někde jako člověk při nějakých jaderných testech. Ale ono to je z jejich strany taková asi šťastná preadaptace, protože se většinou jedná o organismy zcela přirozených, ale extrémních prostředí s vysokou hodnotou UV záření, které působí velmi podobně jako každý jiný druh toho záření, takže třeba i to gamma záření, a které z tady toho důvodu mají různé mechanismy, jak se s těmi poškozeními vyplývajícími z toho UV záření vypořádat. Takže třeba vytváří různé křemité krusty obohacené různými prvky a ochranné pigmenty, které jako zachytí spoustu toho záření. Nebo žijou v přirozeném prostředí někde skryté pod povrchem půdy, kameny, vody, nebo využívají takové koloniální samostínění. Třeba spousta archeí to dělá, že se srazí do takové jakoby kolonie a ty jedinci, kteří jsou ve středu, tak jsou potom odolnější proti tomu ozáření, než ti, kteří jsou někde na těch krajích. Vytváří různé speciální antioxidanty a detoxifikující enzymy, protektivní proteiny. Hodně často se mluví v tomhle ohledu o manganových komplexech, že jako poskytují velikou odolnost před těmi poškozeními té buňky. A mají různé sofistikované metody oprav DNA od klasických až po nějakou homologní rekombinaci mnoha kopií genomu a skládání jich dohromady, možná až třeba zakomponovávání rozlámaných částí DNA z prostředí, třeba u těch vířníků. Prostě různé speciální metody, se kterými se obyčejně nesetkáme, ale které jim jako shodou náhod zajišťují schopnost se jako dostat i z těch výrazných dvouřetězcových zlomů DNA. No a nebo mají třeba odolné spory, tu schopnost anabiozy a oprav při oživení. Takže z toho jako vyplývá otázka, jestli nalezeme nějaká zcela pustá radioaktivní prostředí nebo vůbec jako ozářená prostředí. No, jako co se týče těch přirozených prostředí, zase ne. Samozřejmě, že když někde jako vybouchne jaderná bomba, tak tam jako nepřežije prostě na tom místě jako nic, ale tam jako jde o to, že to je opravdu směs několika velice extrémních fyzikálních faktorů, které nemá jako šanci rozchodit žádný organismus, ale když už to tam potom bude pusté a třeba i ozářené, tak to velice rychle už osídlí různé mikroorganismy, možná i makroorganismy a v pohodě se s ním vypořádají. Konec konců jako takové ty představy, jak okolo Černobylu nebude jako ještě stovky let nic žít, a nebo tam budou jenom různé zmutované prostě organismy, já nevím, jako s víc končetinama, hlavama a tak jako to je úplná blbost a ukázalo se, jaká to je blbost. Normálně tam jako je asi nejhezčí příroda v Evropě teď, protože tam člověk jako vůbec nezasahuje, že jo, jak je to ta uzavřená oblast. No a tím se už jako pomalu dostáváme k tomu závěru, jestli to náhodou všechno jako není taky jako trochu jinak, jestli nemůže existovat něco jako biologické extrémy s tím, že všechno to, co jsme si teďka uvedli, by mohly být vlastně jako prostředí sice extrémní, ale docela příhodný pro život, úplně prostě pohodlně sloužící těm organismům, sice jim kladoucí třeba jako výrazné překážky v tom životě, ale překážky jako předvídatelné, stabilní, třeba po stovky let se neměnící a že si jim tak v pohodě můžou přizpůsobit. A jestli vlastně jako to extrémnější, to, co je pro ty organismy ještě těžší se s tím vypořádat, nejsou ty prostředí, kde je jich spousta a spousta různých druhů a třeba i těch patogenů a všech možných interakcí a kde neustále jako oni vedou ten nikdy nekončící evoluční souboj mezi sebou a musí se neustále přizpůsobovat. A vyvíjí to na ně prostě potom úplně nové požadavky a v takových prostředích je třeba potom výhodné udržovat velký genetický polymorfismus, genetickou různorodost té populaci a mají šanci tam na udržení třeba jenom pohlavní organismy nebo populace pohlavních organismů. Tohle to všechno jako by mohlo být
mohlo souviset s tím, že ta biologicky velice hustě osídlená prostředí můžou být vlastně taky svým způsobem extrémní. A možná, že to od nás je jenom takový opravdu antropocentrismus, že označujeme ty horká a ozářená a toxická prostředí za nějaká extrémní, protože jako oni by spíš se všichni shodli na tom, že to naše prostředí je daleko extrémnější. Takže jestli vlastně ta nejobyčejnější prostředí nejsou zároveň ta, která kladou na ty organismy největší nároky. Tohle to samozřejmě je taková spíš jako filozofická otázka do diskuze, jo? Tam v tom není ani nějaká velká hypotéza. Možná ale data, že prostě v těchto prostředích, kde je spousta různých organismů, musí mít různé speciální přizpůsobení, třeba toho typu, jako to pohlavní rozmnožování. Jo, ale můžeme se o tom pobavit potom v diskuzi. Tak a teď jako ten skoro závěr, protože ještě potom jako zmíním pár vět o té stínové biosféře, ale to bude jenom tak jako z obrázky už. Ale skoro závěr teda říká, že život se nakonec na Zemi vyskytuje prakticky všude a i ty oblasti, které jsme pokládali jako za skoro sterilní, nebo že tam jenom jako pomalu umírají ti, kteří se tam dostanou milem, tak nakonec vlastně můžou oplývat aspoň občas aktivujícími organismy a můžou hostit v podstatě stabilní ekosystémy. No a to nám všechno dává docela nadějné vyhlídky pro hledání toho života ve vesmíru, protože se ukazuje, že ty organismy dokážou přežít opravdu lecos, i to, co jsme ještě před pár desítkami let skoro netušili. No a k té stínové biosféře, to je teda myšlenka, že když na Zemi vznikal život, někdy zhruba před těmi 4,1-4,2 miliardami let, takže to možná nemusela být první verze toho života, která na Zemi vznikla. Ono pravda, předtím, nebo zhruba okolo tady toho období, Zemi velice intenzivně bombardovaly ty veliké meteority, tomu období se říká late heavy bombardment, a prostě se obecně předpokládá podle těch modelů, že Země byla několikrát kompletně celá sterilizovaná. Ale na druhou stranu, oceány se jako vysrážely už předtím, ty podmínky pro vznik toho života tam byly a zřejmě ty podmínky pro vznik toho života panovaly vždycky mezi každými těmi velkými impakty a to mohlo být třeba mnoho i desítek milionů let. Takže není úplně jako od věci se zabývat tím, jestli náhodou v těchto obdobích a meziobdobích nemohl vznikat život a jestli tyhle verze života nemohly třeba v nějakých velice okrajových prostředích přežít i ten další impact potom a třeba se tak jako naštosovat tady, že bychom tu vlastně mohli mít i několik verzí toho života, který tady vzniknul. Samozřejmě je to jako taková spekulace spíš i než hypotéza, ale je zajímavé se nad tím takhle zamýšlet. Vznikly na to nějaké statistické modely, které ukazují, že to není úplně vyloučené, že je třeba i několik desítek procent vysoká pravděpodobnost, že by třeba nějaký jeden další typ života se tu mohl vyskytovat. No a my si teda jako můžeme zcela vědecky klást otázku, jestli jako tady náhodou není a jestli jsme si ho za celou tu dobu jenom nevšimli, anebo jak bychom ho vlastně vůbec měli hledat. Jo? A ona to je na druhou stranu i taková jako trošku předobraz té otázky, jak bychom měli hledat ten život jinde ve vesmíru, že jo? Na těch jiných tělesech, když ho ani třeba nebudeme moc sami poznat. Jo, takže je to taková dobrá přípravka, ať už nějaká teoretická, tak praktická. Mohl by to být teda život založený taky na nukleových kyselinách, ale třeba s odlišným kódem a s odlišnými aminokyselinami, nebo prostě kde funguje jinak ten překlad, jiný počet bazí, nebo třeba jenom s jinou izomerií. Ale třeba by to mohlo být i život na základě jiného zdroje energie, jiné uhlíkové organické chemie, nebo třeba s jiným rozpouštědlem, nebo s jiným způsobem uložení informace, třeba nevím, do nějakých lipidů a ne DNA. Mohla by to být ale, a to už se dostáváme spíš jako do oblasti sci-fi, ale jako teoreticky by to mohla být třeba nějaká anorganická chemie, nezaložená na uhlíku, ale třeba na křemíku a nějakých jeho sloučeninách. Život potom už opravdu jako to je nějaký jako extrémní hypotetizování nebo spekulování, ale třeba i na nějaké jiné fyzikální podstatě nebo tak, jakože znáte to ze všech těch sci-fi. A nebo by to třeba mohla být jen nějaká velice dávno oddělená linie života, která se udělila třeba, když se ještě všechny ty základní charakteristiky toho našeho života konstituovaly, takže nějaký ten život založený ne na DNA, ale na RNA, třeba s nějakým jednodušším kódem, nebo tak.
No, jak můžeme postupovat, tak nejjednodušší je asi prohledat nějaké ty opravdu podivné, exotické oblasti, co na Zemi máme. Ono podobným jako úmyslem byl vedený i ten průzkum toho jezera Mono, kde byly objevené a potom jakože vyvrácené ty arzenové bakterie. Dokonce to byl tým NASA přímo jako specializovaný pod projektem na hledání tady té jako potenciální stínové biosféry, jo? Takže to opravdu je tady ten samý fenomén a ten samý výzkum. Ale třeba i v těch hydrotermálních vývěrech, jak jsem říkal, za nějakých až jako skoro neuvěřitelných teplot by tam mohly být živé organismy v tom zemském plášti, různých podledovcových jezerech, v ledu, nebo třeba pouště Atacama. No a z těch různých entit nebo zajímavostí, fenoménů, které byly jako navržené na to, že by se mohlo jednat o nějakou jako podivnou biosféru, tak můžeme jmenovat třeba pouštní lak, což je taková zvláštní struktura, takový šlem, co se vytváří na kamenech v pouštích a má jako docela zajímavou strukturu, jsou tam jako nějaké mikročástečky, hlavně jílů, ale i nějakých jako jiných hornin. Je to takový trošku takový mas, něco jako se vytváří na klikách, třeba když jako je člověk často nemý, jo? Takže něco, co se tam prostě v průběhu času zachycuje, ale jsou v tom i různé mikroorganismy a prostě zbytky mikroorganismů, jako různé organické látky, taková prostě podivná směska a byli lidi, kteří navrhovali, že tohle to by mohlo být právě příznakem toho, že to je nějaká jako nějaký produkt, nějaké biologie a biochemie, která je nám neznámá. Ukazuje se, že jako nejspíš není, ale teoreticky by to jako třeba takhle nějak mohlo vypadat. Další, samozřejmě nesmíme zapomenout na jíly. Tuším, že britský biolog Cairns Smith dokonce navrhnul, že ty jíly by mohly být přímo jako živé organismy a že dokonce oni by mohli stát u vzniku života jako toho našeho uhlíkového typu. Ta myšlenka je založená na tom, že jak oni vytváří ty jednotlivé plošky, tak ty se jakoby sráží na sobě a každá ta složka opisuje všechny nepřesnosti té složky, co je pod ní. A to vlastně máme jako takový předobraz té replikace. Navíc ty nepřesnosti, třeba vmezeřené různé atomy a molekuly a tak, pozměňují vlastnosti těch jednotlivých plošek. Třeba, že se jednoduše odlučují, nechají se odvanout větrem jinam a tam to jakoby osídlí nově. Jo? Takže vlastně jako ono to opravdu má určité vlastnosti jako těch živých organismů, ty jíly. A je jich strašná spousta. Dokonce byly i věci, kteří to zkoumali z tohohle hlediska. Jestli třeba mají dostatečnou přesnost toho přenosu těch vlastností, aby se mohli vyvíjet nějakým darwinovským způsobem. No, ten jíl, který zrovna si jako ty věci vzali za příklad, dostatečně velkou přesnost toho přenosu informace neměl, ale tak jako na Zemi existují stovky a tisíce různých jako druhů jílů a tak kdo ví, jestli jako nějaký, prostě tu přesnost nemá. Ale tak jako jíly, to by v podstatě ani už nikoho nepřekvapilo dneska, kdyby to byla nějaká ta jako exotická biosféra. Potom se dostáváme k nějakým už jako opravdu hodně exotickým a tak jako hraničně vědeckým nápadům. Třeba jakože my nějaké zvláštní skryté biosféry mohly existovat vysoko v atmosféře. Někteří výzkumníci říkají, že je jasné, že i vysoko v atmosféře se nachází různé mikroorganismy. A někteří říkají, že nad 41 km ještě přibývají a že by tam mohla být nějaká oblast, prostě, kde žijí vysoko v těch mrazích, nějakých kapenkách třeba tak. Pak jsou i takový výzkumníci jako tenhle Chandra Vikramansingh, já nevím, jak to přesně vyslovuje, a další, kteří říkají, jako, že celá ta sluneční soustava je osídlená všemi živými prostě mikroorganismy a že oni neustále prší na Zemi spolu s nějakým tím vesmírným prachem. Tenhle výzkumník taky navrhnul, že jako nějaké ty barevné deště, které byly zdokumentované v některých obdobích třeba v Indii, potom, co tam byl nějaký jako roj meteoritů nebo dopadl meteorit, že vlastně by to mohlo být příznakem toho, že se tam dostala jako spousta těchto vesmírných mikroorganismů a jako vypršeli tam. No, prakticky nikdo tomu samozřejmě nevěří a když se podívali pod mikroskopem vědci na tady tu vodu, tak to byly normálně standardní řasy, které se namnožily prostě v těch kapkách toho deště, nebo které to někde jako nasálo a oni tam vypršeli. Ale teoreticky jako by třeba nějak takhle to mohlo i vypadat, nebo to bylo navržené, jako že by tohle to mohla být nějaká ta podivná biosféra.
No a poslední příklad jsou tyhle nanobakterie a nanoby, bytosti nebo spíš takové entity hodně populární v 90. letech, i protože jako něco podobného se našlo v tom marsovském meteoritu, že jo, i když potom jako tak jako všichni krčí rameny, jestli to má biologický původ. Jedná se teda o nějaké malé takové jako bakterie připomínající útvary, které jsou ale daleko menší, než by jako bakterie měly být životaschopné, takže 200 nanometrů a menší, zhruba 10 minimální bakteriální velikosti. To se v té době považovalo za jako velký problém, že by to vlastně nemohly být standardní bakterie, ale jenom nějaké jako opravdu ta temná stínová biosféra, prostě něco jiného. Dneska už jako by asi nikdo neřekl, že to je takový velký problém, když jsme viděli, že v tom jezeře Vida jsou taky pod 200 nanometrů a jsou to normální bakterie. Ale i tak jako by to mohlo být něco zajímavého. Oni potom to různě věci začali objevovat, to už začalo být taky podezřelý, jako že nejenom v nějakých jako třeba sedimentech, ale přímo i v horninách samotných a potom i třeba v lidském těle a při nějakých jako chorobných stavech. A tak se jako na jednu stranu začalo říkat, že možná to je úplně jako biosféra, která je tady stejně rozšířená jak ta naše a jenom jsme o ní celou dobu nevěděli, ale zase na druhou stranu spousta lidí začala říkat, jako ono to může mít úplně jakýkoliv původ, jsou to jenom nějaký kuličky a takový prostě vysráženiny a že jako to nemáme vůbec způsob dokázat, že to jsou jako ty samé věci v tom lidském těle, někdy třeba v těch horninách. Ten názor potom převládnul, i když se jako ukázalo s velkou pompou, že třeba v tom lidském těle to má i nějakou DNA a nukleové kyseliny v sobě. Později se ale ukázalo, že ona tam je jenom tak jako pasivně nachytaná v nějakých jako anorganických kuličkách. Jo? Ale takže móda odezněla, prakticky nikdo se tomu nevěnuje, ale tak jako kdo ví, jestli některý z těch útvarů opravdu jako třeba nejsou ta stínová biosféra, že jo, tak dopodrobně nikdo neprozkoumal. Jo, to je jenom to jezero Vida, to už jsem tam měl. No a co se týče té dávno oddělené linie života, tak je možné, že třeba některé skupiny virů nebo velkých cytoplazmatických virů zejména, nebo možná i RNA virů, se mohly oddělit kdysi dávno v evoluci toho všeho života a prostě přežít tady až do dneska. Jsou různé studie, které to jako navrhují jako možnost. Takže i tohle to by mohlo být stínovou biosféru. A já vám teda děkuji za pozornost, i když jsem vás tady mořil hrozně dlouho. Jenom upozorním tady na ty naše zajímavé projekty, na spolek Andrias, který se věnuje podpoře vědy a který jak podporoval i tady tu moji přednášku a dávám vám prostor k nějakým otázkám nebo k té přestávce a pak otázkám. První je jenom taková a ty případy, až někdy někdo z vás bude putovat po Islandu a uvidí nějaký jezík nebo nějakou hodu a tam budou velice temné řasy, velice temně tmavozelený, nikdy tam nestrkat ruku, tam je vroucí voda. To je takový, a nikde jinde ta řasa není, jen v těchhle z těch, a je to dobrý indikátor teploty vody, nikdy tam nešáhne. Pak jsem se chtěl zeptat na druhou věc. Odolnost proti radioaktivitě, proti radiaci jako takový. Tady bylo uvedené třeba, že to muselo mít své samoochranné prvky, asi něco jako škrábaný CDčko taky hraje. Ale když tady vznikal život, tak tady muselo být, protože přirozený prostředí radioaktivní, to je daný prvkama, které se rozpadají, ty mají uštětej poločas svého rozpadu a před dvojnásobnou dobou, před tou samou dobou to muselo být dvojnásobný, před tím zase dvojnásobný a když si to člověk takhle zhruba spočte a odhadne, tady to muselo být horší při vzniku života, než v jádru reaktoru, Černobyl hadr. A přesto ten život tady vznikl, čili on si musí míst nějaké opravné prostředky až do dneška. Potom otázka hledání jiných forem života, které tu mohly vznikat před tím, než to zaplavila ta současná forma života a sežrala všechno ostatní. Většina organických látek, které jsou opticky aktivní, se tu vyskytují jako racemáty. Jsou tam levo i pravotočí. Náš život si vybral levotočivý, ale není důvod, proč by nemohl existovat v pravotočivé formě. Existují nějaké pravotočivé formě,
který využívají ne jako, že by měli dělat tam nějaký enzym nebo něco pravotočivý, ale který jsou založený na pravotočivý. Tak to jsou jenom takový tři první nástřelové dotazy. Jo, tak já děkuju za to poučení těch řasách, ale konkrétně nevím, jaký to jsou, jo. Ale je to zajímavé. Setkal jsem se s ním a je to praktická zkušenost. Tím pádem vím, že existují ve vroucí vodě zelené řasy. No a potom druhá otázka s tou radioaktivitou. To je hrozně zajímavá věc a jako určitě důležitá. Já bych neřekl, že to tu bylo jako v jádru reaktoru, no. To asi ne, ale byla tu velmi, jako hodně vyšší ta radioaktivita toho pozadí. A je jasný, že ty organismy musí být jako od začátku velice dobře přizpůsobený na to, aby se s tím vyrovnali. A ono se to i ukazuje, jako ty opravní mechanismy jsou jako velmi dobrý, který ty organismy mají, i prostě jako zcela standardní. A není pro ně problém jako zvýšit přesnost těch opravných mechanismů. Ono se spíš teda ukazuje, že je tak jako optimalizovaná ta nějaká mutační rychlost, ta jako efektivita těch oprav. Že se to nevyplatí udělat víc přesný. Ale když by třeba byla silnější ta radioaktivita pozadí, tak samozřejmě to můžou zdokonalit. A konec konců ani dneska jako na Zemi není malá a v některých oblastech, třeba jako ve většině tady jako České republiky, je jako, že docela silná ta radioaktivita toho pozadí, když se to srovná i s jinýma těma zdrojema, jak se lidi vždycky bojí, že jako když jdou na rentgen, jak je to poškodí. Tak už je to možná i otázka hormeze radiační. Protože lidé vyhledávají místa s radioaktivitou a říkají tomu lázně, jak živa. Všude je taková radioaktivní voda, vznikly příští později lázně, ať už je to Jáchymov nebo Apolonie. A ono je možný, že to nějak jako třeba nabudí ten imunitní systém nebo tak, jo, jako je jasný, že ty organismy jsou jako citlivý k té radioaktivitě a zároveň jako velmi dobře umí počítat s tím, jako že je a třeba nějak zabránit těm poškozením z toho plynoucím a takhle. A dokonce jsou i nějaké teorie, že jako k životu, ke vzniku života mohly jako přispět některé ty radioaktivní prvky, že se třeba jejich zrna mohly hromadit jako na plážích, jak tam dosáhly ty vlny. Tím se vlastně tam vytvářely takové jakoby určitý vrstvy, kde byla tato koncentrace vyšší a třeba ty první organismy mohly využívat nějakého rozpadu těch radioaktivních těch látek jako nějakého zdroje energie. Třeba samozřejmě je spíš okrajová oproti těm jako mainstreamovým, ale i to jako bylo navržené, že vlastně jako ten měsíc a ty vlny, jakože příliv a odliv, a potom ta radioaktivita, jakože se hrály velikou roli při vzniku života. No a v neposlední řadě taky někde v tom Gabonu vznikl ten přírodní reaktor, že jo, jakože dokonce několikrát se tam spustil během posledních jako milionů let, no a taky ty organismy tam jako si s tím nějak poradili vždycky. Ono se to tam dokonce přímo zachytávalo na nějakých řasách, že jo. Ty zrna těch radioaktivních látek. Že? Jo. A ta poslední otázka? Jo. Tak jo, vy jste to už správně řekl, že některý organismy využívají třeba ty enzymy jako s tou jako jinou izomerií, nebo třeba jako zásobní látky, to třeba můžou nějaký rostliny využívat, aby jim to většina hmyzu jako nemohla sežrat, že mu to nic nedá. Ale a jako vzácně se to vyskytuje. Ale že by byl kompletně založený ten organismus nebo nějaká evoluční linie na jinak jako izomerické látce, no, tak o tom nevím. A bylo to navrženo dokonce jako jeden ze způsobů hledání právě té stínové biosféry. Hledat jakoby organismy třeba, které by byly založeny právě na jiném tomhle typu třeba těch aminokyselin. Takže ono by to vlastně mělo fungovat. Dosud nalezený teda nebyly, no, ale je to jeden z těch typů. A ono teda jako se furt hádají ty vědci nebo biologové, jestli to přeci jenom nemá nějakou jako biologickou roli, to, že třeba se využívají ty konkrétní typy těch látek v tom životě, jak ho známe. Ukazuje se, že by možná třeba, že za nějakých podmínek ty dané země třeba mohly být stabilnější než ten druhý typ, jo, ale to jako ty rozdíly jsou tam tak malinký, že si myslím, že jako to tam nemohlo dát velikou roli, no, ale možná v nějakých těch velkých měřících, jakože se to projevilo, víte co, jakože časových a prostorových měřících, no, že se to nějak znásobí. Ale prostě je to pořád taková otevřená věc, no, jestli to je čistě náhoda, že si ten život zvolil to, co jako má dneska, nebo jestli to má i nějakou třeba adaptivní roli. Slyšel jsem teorii, že když Demiurg, stvořil život, takže ten sejraj do té výrvky byl, a protože to je levá, tak to zamluvá do levá. Ale, no a ono,
jako jsou, že ty, já to vždycky popletu, jo, ale ty aminokyseliny se jako levotočí a nějaký cukry jsou zase pravotočí, že jo, no. Takže ta, tam zase to je, no. No ta odpověď jako není nějak jako triviální, no, jak říkám, pořád se to řeší. Tady vlastně se líbilo v takovém jakoby módu přežívání, že jo. Ty limitující podmínky, člověk si řekne, že vlastně to míří k nějaký jakoby jenom stabilitě. Platí tam vůbec jako darwinovská evoluce, nebo to zkoumání těchto těch extrémních vlastně habitatů, probíhá to vlastně evoluce? Zkoumáte to? No, jako evoluce tam nepochybně probíhá. Tím, že jako oni se, že mají třeba ty specializované enzymy, membrány, a tak se tomu jako museli přizpůsobit, jo. Ale zase jako má svoje charakteristiky, tak jednak se neukazuje, že by jako někdy od počátku života existovala nějaká vyloženě extremofilní lidie, která by se jenom specializovala třeba jenom na horký prostředí nebo tak. To ono se ukazuje, že třeba většina těch bakterií, těch chryní nebo archeí jsou takový mezofilní, nebo že mají různý zástupce a pak mezi nimi jedna malá větvička, která třeba se tomu přizpůsobí a pak zase někde jinde nějaká jiná, že nemůžeme říct, že by byly organismy, já nevím, vyloženě termofilní a byla by to jedna velká filogenetická skupina a pak vyloženě třeba nevím, psychrofilní a byla by to velká zase jiná filogenetická skupina, to ne. Takže spíš jako se nějak tak oportunisticky vždycky přizpůsobí, když se tam dostanou a to je třeba jenom jeden rod nebo tak. A už jako když dosáhnou toho svého optima, tak tam tak nějak zůstanou a už se dál příliš nemění. Obecně asi ty prokaryotické organismy, když se dostanou pod nějaký jako silný selekční tlak, tak se asi v tom jako makroevolučním čase přizpůsobují hrozně rychle, jo? Takže my nemáme moc šanci to nějak jako zachytit, jo? To už tam prostě kdysi proběhlo. A potom se hodně dlouho drží někde na tom optimu, třeba po miliony, desítky, stovky milionů let. No. To je třeba vidět u sinic, který se asi někdy od úplně doby před třeba miliardou let moc nezměnily. Takže jako evoluce probíhá, ale má tam takový své specifika. No. Doufám, že jsem zodpověděl jako všechno. Klidně doplňte ještě. Já bych možná trošku chtěla navázat na tuhle otázku, když jsme u toho evoluce. Teda jsem zachytila, že věci nalezly nějakou bakterii, která by mohla, nebo nějaký organismus, který by mohl rozkládat plasty, což vlastně by to trošku naráželo na to prostředí těch odpadového hospodářství, taky trošku nějaký určitý extrém. Jestli taky jako jsou to organismy, které třeba se adaptovaly na ten jako náš odpadový režim, nebo jako je to spíš, že náhoda je. Já jsem i tu zprávu tak nějak čet, ale jenom v novinách, jo, jako, že jsem si nehledal ten odborný zdroj a ono jako je už delší dobu známý, že spoustu z těch plastů dokážou jako třeba i když velmi neefektivně, tak jako některý ty mikroorganismy rozkládat. Takže asi není úplně nepředstavitelný, jednak, že by se tomu mohli buď sami přizpůsobit, anebo že my bychom jim mohli trochu pomoct a tím genetickým inženýrstvím jako vypěstovat nějaký mikroorganismus, který by byl schopný se jako těma plastama živit, třeba i efektivně. Ono konec konců třeba v těch ropných ložiscích a tak tam normálně žijou taky mikroorganismy a živí se těma různýma uhlovodíkama, který se tam vyskytují. Takže tohle to všechno je známý, i když tahle asi byla jako výjimečná, že se o ní psalo potom jako všude, třeba že je v tom efektivnější. Ano, ale jako z toho praktického hlediska já si popravdě jako nejsem jistý, jestli to je úplně jako to, co chceme, aby se tady jako vyvinul organismus, který dokáže jako perfektně strávit plasty. Protože jako ty plasty byly vyvinuté právě kvůli tomu, aby jako vydržely daleko další dobu, třeba než dřevo a papír a prostě to, co jako rozkládají i obyčejně, no, takže je to takový, jako, že myslím, že lidi jako hodně z toho ekologického hlediska zveličují jako to pozitivní, že by jako bychom zlikvidovali všechny ty odpady, ale trošku si neuvědomují ty rizika. No. Když teda tohle nějaký organismus potřebuje takovýhle podmínky k životu, tak jak se vlastně šíří? Co jak se šíří? Tak takovýhle organismy, který jako je potřebují k životu. Ty obligátní nějaký extremofilové. No, jako když třeba by se mu jako vychladnul ten kuřák, chtěl by se osídlit někam jinam. Tak. To je jako, myslím, že takový celý jako podobor prostě, který se tím zabývá, mikrobiologie. Vůbec jako nějakým globálním rozšířením těch mikroorganismů. Ale jako z toho, co vím, ono se zdá, že jako skoro každý je skoro všude. I když třeba jenom nějakým extrémně malým množství. A nějak tam třeba tyhle ty obligátní třeba trošku skomírají. A ono taky vyložení těch obligátních je jako hodně málo.
No takže oni tak jako se všude nějak vyskytujou, protože je tam roznese třeba ten proud, jo, po tom moři nebo tak. No a když se tam vyskytnou aspoň trošku lepší podmínky, tak se tam uchytí a rozmnoží. Prostě oni jsou tak malí, že sebemenší síla roznese prakticky všude po zemi. Oni můžou fungovat přes syrovodík, který je běžně rozpustný, přítomný v mořské vodě, sice v malých koncentracích, ale to může způsobit, že přežijou. A když je tohle to zanese potom ke zdroji síly nějakým většinu, tak tam se asi... A ten syrovodík je docela běžná látka. Já myslím, že větší problém je u těch mnohobuněčných organismů, protože tam už to není tak lehký, tam vyloženě musí nějaký ty jejich jako larvy nebo vajíčka tak se šířit. To vím, že bylo třeba u nějakých těch, ježiš, kostižerky nebo jak ono se jmenují česky, u těch bezobratlých, který se živí těma mršinama nebo spíš už jenom kostrama těch velryb, co spadnou na to dno a jsou to vlastně jako velmi specializovaný rozkladači, tak tam to bylo nějak zkoumaný a tam jde o to opravdu, že jako musí mít nějaký jako velmi citlivý ty detektory jako tady těch látek, aby to dokázali vyhledat. Případně, že produkují, to nevím, jestli platí pro ty kostižerky, ale tyhle organismy obecně, že produkují hrozně veliké množství těch vajíček a toho potomstva a zase se to tak jako roznese všude a mají aspoň nějakou šanci, že na příhodný prostředí narazí. No. Ale jako vždycky jde o to buď vyprodukovat hodně, anebo být dobrý v tom detekování. Mluvil o těch antropogenních prostředích, mě napadlo, že vlastně třeba pro viry a pro bakterie je i lidský tělo s antivirotikama a antibiotikama vlastně jako extrémní prostředí, že jo? No, nepochybně. Jak na tom jsou vlastně viry, protože vy jste je tak jako obešel trošku, jo? Mluvil jste až o jílech, ale jak na tom jsou vlastně viry jako s extrémníma prostředíma? Jenom ještě bych si trošku chytil jako toho lidského těla. Tam to je určitě pravda. A taky ono to je, že třeba jeden z největších jako takových evolučních výdobytků těch bakterií, je, nebo kde můžeme sledovat tu jejich evoluci, je, že v posledních desetiletích to, že si vybudovali prostě rezistenci na ty antibiotika, že jo, takže to je příznakem té velmi jako rychlé jejich evoluce. I když to třeba není vždycky mutacema, ale může to být nějakým předáváním genů, ale i tak jako evoluce to je. No a co se týče těch virů, já myslím, že oni nejsou moc odolní těm extrémním prostředím, jo. Zvláště RNA vědy, protože RNA je docela náchylná k nějakému rozkladu třeba za vysokých teplot, k nějakým prostě extrémům pH a tak dále. Ale zase výhodou těch virů je něco, jako jsem říkal, jako s těma mikroorganismama obecně, že prostě jsou všude a všude jich strašně moc. Třeba jako v té mořské vodě, ta je úplně přesycená virama. Takže když jako na nějakém místě nějaká třída virů zrovna jako je zničená kvůli tomu třeba, že tam je či kyselost, tak nějaký jako jiný tam zase přežijou. Takže tam opravdu jde o nějakou sílu toho množství, bych řekl, než tu odolnost jako samu o sobě. Ale co se týče třeba odolnosti virů k nějakým jako nízkým teplotám nebo nějakým těm jako exotičtějším faktorům, co úplně každýho hned nenapadne, tak tam jako toho průzkumu se odehrálo asi relativně málo a spíš v souvislosti jenom s nějakou lidskou medicínou, než vyloženě jako těma extrémníma prostředíma jako takovýma. No, nenarazil jsem prostě na to, že by se někdo zabýval vyloženě extrémofilníma virama. Ono to je i tím, že se jedná vyloženě o parazitický organismy, že jo, nebo spousta lidí by řekla, že to nejsou ani jako živý organismy jako takový, ale spíš jenom nějaký parazity a to vždycky jako třeba i ty astrobiology zajímá méně, protože samotní viry jako na Marsu, ty by nemohly dělat nic, že jo, rada ve spolupráci s nějakýma jako buněčnýma organismama. No, Jak se v těch intencích, jako tím, jak se to vlastně rozvíjí a všechno, co jste říkal, že, jako že zjišťují už lidi, že to je jako složitější, tak jak se v těch intencích díváte na sterilizaci kosmických sond? No, to je jako, že zase o tom my jsme se mohli bavit asi jako celou tu přednášku, ale je pravda, že v posledních letech, hlavně v NASA a asi v ESA jako Evropské agentuře, se to intenzivně řeší a dokonce jako to je důvod, proč ty sondy, že jo, nesmí jako jet na určitý zajímavý místa nebo smějí přistávat jenom na jako z hlediska života méně zajímavých oblastech, třeba toho Marsu, právě proto, aby jako je nekontaminovali. Takže to vlastně vzdali. No, to je taková jako předběžná opatrnost.
A ono to má ještě několik jako dalších dimenzí. Ono samozřejmě by jako šlo ty sondy dezinfikovat nebo nějak sterilizovat zhruba jako Vikingy. Jo. Ty byly asi jako nejdokonaleji sterilizované sondy v historii, co byly takhle jako vyslané na jinou planetu. Jenomže ono to je hodně drahý a jako šplhá se to do desítek procent ceny té samotné sondy. Což samozřejmě oni, když jako mají nějaký napjatý rozpočet, tak radši oželejí tu úplně největší sterilizaci a dají jenom nějakou nižší a pošlou to do nějaký relativně jako míň zajímavý oblasti, protože ty data, jako které z toho nazbírají, jako stejně budou tak jako zajímavý. Ale samozřejmě, že takovýhle přístup je jako dost neuspokojivý jako z toho astrobiologického hlediska. Mě to v podstatě taky štve. Jo. Ale, a pak další otázkou je, jestli jako je potřeba dělat tak jako silnou sterilizaci. No, já si myslím, že ono možná spíš jako ta otázka leží, takže ani ta úplně nejsilnější sterilizace stejně nezabije všechno. Jo. Takže jako možná jako, nemá moc jako cenu se rozmýšlet nad těma jednotlivýma stupněma sterilizace, protože ono tam stejně jako něco přežije. A navíc ještě, já to říkám zase spousta dalších lidí, tam přežijou ty nejodolnější, takže je to jako kdybychom si je vypěstovali, ty, který jakoby budou za těch extrémních podmínek potom potenciálně nejúspěšnější. Že, jo? Že jako kdyby se to vzalo z druhého extrému, tak by vlastně bylo nejlepší, kdyby jsme cíleně osídlili ty sondy nějakýma úplně jako málo odolnýma bakteriema, protože ty v tom vesmírném prostoru zahynou sami a nedovolí tam vyrůst nějakým jako odolnějším. To samozřejmě jako vážně nikdo nenavrhnul, ale jako v podstatě by to šlo. No. Je to takový způsob, kterým si pěstujeme jako ty úplně nejvíc. A k tomu Marsu, a to je další dimenze toho problému, jako i tak je velmi čilej kontakt mezi Zemí a Marsem. Myslím, že nějakých jako zhruba 15% nebo kolik jsem četl, nebo kolik říkají kolegové na té astrobiologii, kamenů vyvržených jako ze Země do vesmírného prostoru nakonec dopadne na Mars, což je prostě ohromný množství. Že? Takže ten kontakt v tom nějakém makroevolučním nebo v tom velkém časovém měřítku tam je v podstatě nepřetržitý. A jestli tam budou nějaký organismy, tak s velikou pravděpodobností to budou jako ty pozemský, třeba jenom někdy dávno oddělený. Jo? Ale že v podstatě, jestli tam žijou, tak je to asi jako jedna biosféra. Takže zase, jo, i pak by samozřejmě ta kontaminace jako taky byla jako vážný problém, ale ne asi tak úplně vážný, jako kdyby to byl nějaký naprosto unikátně vzniklý život na nějakém úplně jiném základě. No. A pak dalším ještě jako dimenzí je takový to, že NASA zvláště jako ohromný úřednický moloch, že jo, takže tam jsou celý oddělení jako zřízení v podstatě jenom kvůli tomu, aby bylo koho zaměstnat. Jo. Takže tam je strašně těžký prosadit nějaké jako změny v těch zvyklostech. Já jsem chtěl tady s tou doplňující otázku, protože jestliže je život takový mrcha, nevyhubitelný, tak a pakliže by vznikl jinde, tak je přesně stejně nebezpečí, že ten jiný život bude zanesený sem. A druhá otázka k tomuhle z tomu, když ten život je takový nevyhubitelný, jak vlastně ten život vzniknul? Jo, protože to bude potom v případě, jo, jakmile mám externí prostředí, tak už ho můžu osadit životem, který je tady vzniklý už jednou, který se tomu přizpůsobil. Ale ty externí prostředí jsou důležitý pro samotný vznik toho života. Vím, že mračna mezihvězdního plynu obsahují látky, které v podstatě už jsou základem ať už cukru, aminokyseliny, s tím fosforem, s těma držadlama, fosforima, to je jasný, ale jak se to vlastně někde skoncentrovalo natolik, aby se ten život nastartoval? A jestliže je to tak snadný, ten život se udržet v externím prostředí, to by mělo být stejně snadný ho spustit. Ta replikace, ta nemusí být jenom se sběrem a ty samotné bílkoviny mají strukturní replikaci, kdy takto vznikají všechny ty choroby BSE a podobně, že zašmodrchání jedné bílkoviny se přenese a namnoží na jiný. Těch přenosů informace bude asi mnohem víc, než jenom ty nukleové kyseliny. Jo, já v podstatě jako chápu tu otázku, ale jako nedokážu na ní úplně přesně odpovědět. Jo, není známo, jak vzniknul život. A jsou jako samozřejmě teorie pokládané za pravděpodobnější a za méně pravděpodobný.
ty nejpravděpodobnější zdůrazňují buď to, že k tomu došlo někde opravdu jako na tom zemském povrchu, sice ne úplně takový to mělký jezírko, jak si představuji už Darwin a tak, ale řekněme s nějakýma sofistikovanějšíma biochemickýma rozpracováníma těchto hypotéz, ale že to bylo v podstatě na povrchu. A další říkají, že k tomu muselo dojít někde jako u těch mořských kuřáků, že tam jsou prostě ty výrazný gradienty těch látek a povrchy, kde se to třeba všechno mohlo nějak jako seřadit, strukturně tvořit. A pak to jsou ty nejpřímanější a pak samozřejmě je spousta dalších, které jako jsou nějaký buď doplňkový, jim vzdálenější nebo úplně nějaký jiný. A my jako nevíme. A nevíme ani to, jestli teda ten život vzniknul v nějakých úplně mezofilních podmínkách, někde na tom povrchu třeba, a potom osídlil ty extrémní prostředí, anebo jestli vzniknul v těch extrémních prostředích a potom osídlil jako teprve nějaký ty ostatní podmínky, včetně nějakých těch mezofilních. No. A tam z toho potom samozřejmě vyplývají ty další otázky, jestli třeba jako, když bychom na dně Evropy našli jako 1000 mořských kuřáků, jestli nám to jako bude k něčemu, protože když se ukáže, že ten život jako vzniká na povrchu, tak tam to může být třeba úplně sterilní, protože tam žádný jako povrch, jako vzduch, prostě jako terestrický prostředí, tak tam není. A nebo jako naopak, třeba když nalezneme planety, které vypadají úplně jako nejvíc příhodně ke vzniku života, ale nebudou mít prostě nějaký třeba výrazný hydrotermální jevy, tak jestli právě proto tam třeba žádný život nenalezneme, protože vzniká jenom u těch kuřáků. Jo? Tohle to jsou všechno významné otázky, ale jako dokud nevíme, jak ten život vzniká, tak jako fakt to není úplně jasný. A je jasný, že ta replikace jako může probíhat na základě spousty různých médií, ale dosud se nám třeba nepodařilo ani jako laboratorně, ani třeba v nějakých simulacích jako napodobit úplně všechny vlastnosti toho života. Třeba některý málo, jo, ale všechny ne. Takže zdá se, že jako zas tak triviální ten problém úplně nebude. A co se týče tý zpětní kontaminace, že by jako stejný nebezpečí mohlo být, že se dostane nějaký cizí život na Zemi, no tak jako samozřejmě jo, ale tak na Zemi tady ten náš je jako velice hodně jako, že jo, že má obsazený všechny ty niky, což třeba pro ten Mars očividně jako neplatí. Tam, kdyby byl nějaký ten život, tak bude obíhat fakt nějaký už jenom okrajový prostředí, jako jejich zbytky. Takže se nám zdá, ale jako já mám pocit, že to opravdu je spíš jako nějaký pocit, jo? Že na tom Marsu, že je náchylnější k nějaký jako invazi, třeba i těch pozemských mikrobů, i protože jich větší množství různých třeba typů a tak, než třeba Země k nějakým těm marsovským. Jo? Ale samozřejmě, že to může být úplně jenom pocit. Každopádně nějaká takováhle jako invaze těch cizích mikrobů a tak by byla nesmírně pomalá a vedla by k nějaký nejspíš jako symbioze, si myslím, že ta pravděpodobnost, že by jako jeden, že by ten invazivní typ zcela vytlačil jako ten náš život, je podle mě malá a nějaká spíš taková jako hypotetická jako v nějakém katastrofickém filmu. A i kdyby jako vytlačovala, tak to potrvá strašně dlouhou dobu. Takový ty představy, jako že by byl třeba ten život infekční pro nás a třeba nás vyhubil jako nějaká epidemie, tak to určitě, protože ten jako vůbec není přizpůsobený na ty náš typ metabolismu. A ten by byl hlavně sežrán. Zdroj. No, já si myslím, že buď by jako ten cizí život vůbec tady jako nezapustil kořeny, a nebo by to by nastala nějaká jako symbioza, kdyby on obýval třeba nějaký úplně okrajový prostředí, kde by zrovna on byl ve výhodě a ten náš by jako zůstal všude možně dál. Ale to je obecně takový problém všech těch úvah a potom z toho vyplývajících nějakých nařízení nebo prostě zvyklostí a tak, že to je hrozně založený na nějakých jako momentálně převládajících pocitech ve společnosti, jo, kde přijde. Že když třeba zrovna jako my se strašně bojíme, že jako vyhubíme nějaké organismy, tak se taky strašně opatrně chováme i k těm jako ostatním planetám. A když by jako tady převládalo nějaké jako viktoriánské přesvědčení, že jako naší povinností je prostě rozšířit se všude ve vesmíru a obsadit všechno, tak jako bychom se zamýšleli úplně nad jinýma problémama a tohle to by pro nás jako problémem nebylo, že jo. Pan Valenčík. Já položím otázku, kterou mě nikdo položí, tak bych sám moc nerozuměl, ale asi tak, já jsem přece už pamětník a zdá se mi, že čím jako postupujeme dál v poznání světa, tak tím více domníváme, že za určitých podmínek ten život vzniká zákonitě. Ale co když je ten vznik života tak nahodilý, že jeho ta pravděpodobnost vzniku je mnohem menší, než si vůbec dovedeme představit, že prostě ano, vesmír je natolik velký a pořád jsme spousta vesmíru, takže některý ten pozorovatel mohl vzniknout, ale co když
třeba v celým našem pozorovatelním vesmíru jsme skutečně sami. Hmm. No, jako zase, na tady to nemůžeme odpovědět nějak jako jinak, než úplně nepřímo. A ten důvod, proč se jako všeobecně předpokládá, že ten vznik toho života je, když ne zákonitej, tak jakože k němu dochází relativně často za těch příhodných podmínek, tak ten je, že na Zemi vzniknul relativně brzo po sformování ty planety. V podstatě jako my máme důkazy pro to, že tu mohl existovat život, nebo jenom o trošku mladší důkazy, že tu fakt existoval, hned jak ty podmínky byly jako nějak příhodní pro jeho sformování. Což je docela jako, sice ne, samozřejmě jako N1, jo, takže nepříliš vypovídající, ale stejně jako pořád takový nějaký náznak, jako že ten život by mohl vznikat relativně jednoduše. Ale samozřejmě, dokud ho nenalezneme někde jinde, tak si nemůžeme být jistí tím, jako jestli i tohle nebyla nějaká jenom náhoda. Ale zase jako na druhou stranu třeba jako ten vznik je jako výrazně limitovaný jenom nějakýma podmínkama, které jsou třeba typický jenom pro Zemi, nebo nějakou kombinací podmínek, které jsou typický jenom pro Zemi. To je taková hypotéza Rare Earth, která říká, že třeba život nebo potom komplexní život může vznikat jenom třeba, když ta Země má nějaký veliký měsíc, když je tam nějaká dobrá koncentrace těch látek a má příhodnou velikost a příhodnou vzdálenost od té hvězdy a typ hvězdy a tak dále a tak dále. Takže jako možná, že jako ta Země nakonec je trošku výjimečná, jo? Ale s jistotou to zatím jako říct nemůžeme. To jsou všechno jenom nějaké hypotézy. Ještě nějaká otázka? Takže ještě někdo? Ještě mě napadlo, jak jste říkal, o nedostatku vody, tak jestli neexistuje extremofilie založený na nedostatku něčeho jiného. Když by se prostě byli prostředí, kdy třeba není vůbec žádná síra nebo žádný selen, tak jestli je schopný to vysožit. To by asi spadalo do těch oligotrofních prostředí, jak jsem je trošku smíchal s těma toxickýma, kde je vysoká koncentrace třeba těžkých kovů. Ono se to hodně často váže právě s tím, že tam je nedostatek třeba nějakého přístupného, já nevím, organického uhlíku nebo nedostatek dusíku nebo takhle. A to samozřejmě potom jako je limitující z nějakých jako jiných důvodů, třeba pro nějaký jako vyšší, v uvozovkách vyšší skupiny, jako jsou rostliny nebo tak. Ale těm bakteriím nebo obecně prokaryotům většinou stačí tak jako malý koncentrace těch látek, že aspoň v nějakých jako velmi řídkých společenstvech v malý koncentraci jako můžou přežít i tam. Ale samozřejmě, že by si šlo představit třeba prostředí, kde by nebyl vůbec žádný fosfor třeba, a tak by tam nemohli vytvářet prostě tu kostru, ty DNA, vůbec by tam nemohli přežít. Ale na Zemi asi neexistuje prostředí, který by bylo tak strašně jako vyčerpaný z tohohle toho hlediska, že by tam vůbec nedokázali přežít. Ono totiž i jakože ten experiment nebo ten objev těch arzenových bakterií, tak ten byl popsaný nebo jako důkaz toho, že jsou opravdu arzenový. Tam bylo to, že je pěstovali na médiu vlastně s arzenem a bez přidání jakéhokoliv fosforu prostě v destilované vodě, jenom která byla namíchaná s tím arzenem a dalšíma prvky, ale bez fosforu a tak. A oni tam stejně rostli. Ale ukázalo se, že stačí stopový množství toho fosforu, který je prostě v těch látkách, který se nakoupí, jakože chemicky čistý na 999. Že tohle stopový množství prostě těm bakteriím stačilo, aby tam jako vyrostly a ten plně stopový fosfor zužitkovaný. No. Že to vlastně může být trošku odpověď i na tohle. Ale samozřejmě to jsou třeba specializované skupiny a v těch půdách, které jsou extrémně nedostatkují v něčem, můžou žít třeba jenom jakože málo a jenom bakterií a ne nějaký třeba vyšší skupiny. Bakterie ve zlatém dole, které jsou plný olova a které jsou plný stříbra všech polydynamických prvků a ono to tam přeží. A docela spokojený. Nebo jsou ještě jako specializovaný třeba na tyhle podmínky. A bez zlata nelze žít. Tak se zdá, že jsme už asi vyčerpali témata, takže není ještě nějaká poslední otázka. Je-li vyčerpané téma, může nastat energeticky nabité vakuum. Tak já ještě jednou poděkuji Honzovi za dnešní zajímavou přednášku. Já děkuji za pozvání.